V dnešním kinotolku, který vychází pod patronátem webu Kinobox, vítám režisera, producenta, scenaristu a obecně multiumělce Petra Vachlera. A teď si představ tu krásnou věc, Kamil Fila a Petr Vachler, 2 hodiny mlčení. No, to už je skoro jako tohle experimentální film. No, prostě mohli bychom trošku vyzvat toho Andy Warhola s tím rakodrapem a s tím spánkem a tak dále. Jasně, jasně. Jestli to nepřekonáme. No, nebo jako Cage, takový ty. Jo. Jednou to cinkne za hodinu. Jednou to cinkne za hodinu, no. Tak. Rozhovor kvůli filmu Tajemství a smysl života, který měl teda premiéru tento týden, už měl teda předtím jako velký předpremiérový tour, vlastně si říkáš, že tam bylo nějakých 60 projekcí, už bylo absolvováno. 63 projekcí po celé České republice plus Slovensko, začali jsme v červnu s kuševníma 7 projekcema, předtím tam předcházely úplně malinký projekce tady u nás v kině pro 80 lidí a pak jsme objeli vyprodanou republiku, včetně Bratislavy na Slovensku a vlastně nevyprodali jsme snad jenom Karlovy Vary, kam přišlo jenom v vozovkách 1000 lidí. Ale to je velký sál. To je velký sál pro 1127 lidí a my jsme s tou propagací začali až na poslední chvíli 3 neděle vlastně před Karlovýma Varama a stejně tam přišlo 1000 lidí. A těch 63 předpremiér pro mě bylo fantastických, náročných, neopakovatelných. Já jsem nikdy nic takového nezažil, ani takovou krásu a radost. Začal jsem znát svý diváky, což bylo zajímavé, že jsem potkával lidi, kteří na film přicházeli ne po druhý, ale po třetí, po čtvrtý, po pátý, po šestý. Rekord máme z Karlových Varů, kde na ten film dokonce lidi přišli i po 9., po 10. A já jsem si říkal, že během měsíce a půl jsem asi musel zaujmout ty diváky něčím jiným a nestandardním, že jsem na ten film vraceli opakovaně a to ještě za trošku zvýšený stupň. Ale já jsem díky nim, Kamile, vybral nějakou zatáčku, i řekněme nějakou finanční, kdy jsme nevěděli kudy kam, protože ten film je bez sponzorů, bez reklam, původně bez televizí. Pravda je, že jsme se teď dohodli s Českou televizí na akvizici, že ten film koupí a mám z toho obrovskou radost, protože ten film skončí tam, kde nebude přerušovaný reklamama, potom v televizi, což je pro mě docela zásadní, kruciální otázka, takže z toho mám radost. Já mám z toho už tak krásný zážitek a tak hezkou radost, že teď po té chvále, která přišla, může samozřejmě přijít i ta Hana, která samozřejmě určitě přijde. A já jenom chci říct, že jak na tu slávu, tak na tu Hanu budu reagovat s velkou obezřetností, protože oba tyto nástroje jsou velice nebezpečný a je dobrý jenom přijímat a tak dále. Tak jsem shrnul vlastně dosavadní mý pocity. Jo, jo. Asi dobrý teda říct, že ten film vznikal velmi dlouho, vznikal 10 let v podstatě. On teda nebyl točený kontinuálně, spíš teda tam byl problém s tou postprodukcí a s nabíráním těch respondentů, jak jsem pochopil. Kamile, on byl trošku kontinuální, jo. On byl trošku kontinuální v tom, že já jsem začal točit v roce 2013, takový to hlavní natáčení, to probíhlo v roce 2013. Předtím ale už jsme točili skoro 2 roky rozhovory s těma předníma respondentama. Potom jsme vlastně v průběhu těch let jsem pořád sbíral další a další rozhovory, které jsem přidával a ten výběr těch odpovědí rostl. No a ještě v roce 2023, letos v březnu a v srpnu, jsem se rozhodnul jako režisér, který zamáčnul producenta do země, dotočit další 2 scény, jednu závěrečnou, kdy jsem chtěl změnit ještě význam celého filmu, aby to bylo ještě víc o nás, o našich osobních rozhodnutí. A potom ještě jednu scénu z Vicky. Takže skutečně jsem točil nejvíc 2013 hraný věci a 2023, i kvůli stárnutím a tak dále. A v průběhu těch od roku, řekněme 2010, roku 2023, naposled do února, kdy jsem točil naposled, víc než 10 let se točily ty rozhovory, ty se točily ještě díl. Stírat Hemelíku jsem vozil respondenty z celého světa a my jsme původně mysleli, že natočíme jenom nějaký dokument, který vydáme v roce 2012, byla premiéra, 21.12.2012, že ten dokument sestřihám. No ale scenaristická ruka mě strašně svrběla a já jsem si říkal, že ten dokument, který já už jsem natočil opravdu hodně o českém filmu a těch rozhovorů jsem udělal s českýma filmařema v řádu 100, ne-li víc než 100, tak jsem si říkal, že toho už mám celkem dost a cítil jsem, že by to měl být velký celovečerní hraný film. Mm-hmm.
OK. Tak, ten film je jako zase velmi, velmi osobní i v tom, že tam teda vidíme vyrůstat tvoje děti, tvoje dcera Valerie tam složila hudbu, no pak teda vlastně vybral tu hudbu, kterou ona si teda neskládala přímo možná i pro ten film. Hele, ona v roce 2000, ona, teď počkej, kolik jí bylo, ona je ročník 2000, ano, 2013, okolností současně s tím filmem, ona si doma brnkala na klavír. Její dědeček je koncertní mistr v Karlíně, nebo byl, projezdil s Karlem Gottem celý svět. A ona si ho pozvala a říká, já bych ti něco chtěla pustit. A ona pustila tu písničku v angličtině, kde si napsala text True Face, neboli pravdivá tvář. A děda říká, no a to si vzala kde? A říká, dědo, to jsem naspívala já. No a ten děda z toho byl tak fascinovaný stejně jako já. Říkám, Vali, uvědomuješ si jednu věc, že ty si napsala písničku, která se jmenuje Pravdivá tvář. Ten text je, že se všichni znovu sejdeme v jednom nebi, že prostě se nemáme na sebe mračit a tak dále. Víš, že si napsala ve zkrácené formě celý scénář mýho filmu. A ve 13 letech nic nevěděla, že jo. A já říkám, mohl bych si tuhle písničku půjčit do filmu jako úvodní a závěrečnou píseň. No a to dítě samozřejmě v těch 13, později 14 letech nevědělo, co se vlastně děje, tak v 15 letech jsme to šli nahrát do studia. A když to prostě to tam sedělo, jak já to řeknu tak, jak se to říká prdel na hrnci, tak jí říkám, ty hele Vali, a nechceš, to jí bylo těch 15-16, když už teda takhle, já jsem myslel, že tu hudbu bude skládat třeba Varhan Orchestovič Bauer, nebo Roman Holý, nebo Michal Dvořák, nebo nějaký mý souputníci, jasně, který jsem chtěl oslovit. No a ona složila první 3 minuty a já z těch prvních 3 minut jsem byl tak nadšený, Kamile, že jsem řekl tak jo, komu jinému bych tu hudbu měl svěřit než tobě. A já si myslím, že když našim dětem někdy svěříme určitou důvěru, tak tím vyrostou a mají z toho radost. No a já jsem s tou hudbou, nejenom já jsem s tou hudbou absolutně spokojený, protože ta pochvala přišla i od filharmoniků a od lidí, kteří se hudbou opravdu zabývají, že to je výjimečný počin a já mám za ní radost, že to takhle dopadlo. Jo, jo. Ten film teda nějakým způsobem prezentuje tvoje myšlení, přesvědčení, to taková jako, nevím, jestli to můžeme nazvat jako zpověď. Jak jsi dostal k tomuhle typu myšlení, přesvědčení? Jaký tam byl za ty roky nějaký vývoj? Co byly ty největší zlomy v tým chápání světa? Kdy se to stalo? Hele Kamile, já dneska musím říct, že ten největší zlom, který je napříč životy, protože i ten film vypovídá o tom, že se sem vracíme, pokud na tuhle retoriku by si, nebo na tenhle ten model by si přistoupil, že život je nekonečný, že neumíráme, že se vracíme a všechno tady děláme tak dlouho, dokud si všechny vazby nevyčistíme, tak je to napříč životy tahle změna. Mohl bych začít říkat, že v tomhle životě to bylo už to, že když jsem byl malej, tak místo pohádek jsem si nechal číst příběhy o UFO z francouzštiny od maminky, protože ona byla dobrá francouzštinářka, protože její bratr, můj strejda, s povolením československých úřadů v roce 78 odjel do Francie na trvalý pobyt, protože byl takzvaně vyhoštěn jako nepohodlný občan České republiky, no a on nám posílal právě ufologické knížky, které já jsem si psal, že bych chtěl další příběhy o UFO a vůbec o mimozemských civilizacích, tak to byl možná jeden startovní okamžik. No a těch startovních okamžiků potom byla vlastně celá řada. Já jsem se už jako dítě potýkal, jako dítě, už opravdu dítě, 6-7 letý jsem chodil za barák brečet a řešit, kde je konec a začátek života, proč to všechno končí. Nedokázal jsem pochopit smrt a nějak se to se mnou... To má takhle... většina dětí, ale to je základní věc. No jasně. A začalo se mi to se mnou táhnout. Pak jsem začal mít rád přírodu, zvířata, přišlo vegetariánství, přišlo veganství. Všechno se pořád měnilo. Letech chceme? Hele, v 18 letech byl krásný příběh, že jsem byl na výšce na pedagogické fakultě, kterou jsem si dodělal, než jsem šel na FAMU. Tak můj kamarád Pavel Šturza na lyžařském kurzu mi říká, Petře, nechceš mojí porci masa? A mi bylo 18 a já říkám, ty kráso, Pavle, jsi vynikající, no tak já teď vedle sebe si budu pořád sedat. To je skvělý úplně. A on říká, jo, a dal mi tu porci masa. A já jsem to sněl, měl jsem najednou 2 porce masa, super. A pak mu říkám, proč, Pavle? No a on mi vysvětlil, proč to nejí. No a druhý den, já jsem přestal jíst maso, no. V těch 18 prostě všechno červený, všechno prostě, co bylo, a říkal jsem si, tak dobrá, neudělám tak rychlej skok a zůstanu jenom sem tam u ryby a u kuřete. Aby to bylo co nejvíc vzdálený, aby to bylo takzvané to bílé maso a podobně. No a pak se stala věc, že moje sestra začala chodit s Jogínem, předsedou nejvyššího soudu v Brně, a s Frantou, a ten byl vegetarián. Já jsem se na něj podíval, říkám, co si to tady nalhávám. A okamžitě jsem skončil s tím kuřetem i s tou rybou, to je nějakých 25 let. Ale kdyby se z mě zeptal ještě na ten úplně největší zlom, no, jasně, tak ten byl v roce 2009 v Xochitekaclu, což je Mexiko, kousek od Teotihuacánu.
kde jsme právě byli s Toltékama, kde nás vyvezla Míša Peterson a byl tam Jarda Dušek, Vlasta Králu, mý kamarádi, Milan Buchta a tak dále. A my jsme tam byli na takový jako, na takovým pobytu, aby jsme poznali tu toltéckou modrost. A byli tam tři bratři, byl tam Kanela, z Kořička neboli, Gorila, který si takovýhle jméno dal, a Valentino. Jeden byl obchodník, to byl Valentino, Gorila byl šéf Toltéku a Kanela byl šaman. No a pod tou obsidianovou horou já jsem měl krásnou dlouhou meditaci. Meditaci, kdy jsem se měl dostat do té obsidianové hory, tam jsem se dostal, tam jsem potkal otce a matka kosmu, tam byl celý svět, vesmír a tak dále. A já jsem složil takový slib, že udělám ještě ve svém životě všechno proto, abych snížil nejenom svoje utrpení, ale utrpení přírody, zvířat, lidí a tak dále. Druhý den jsme jeli právě do toho Sočiteka, kluk pod pyramidy, a tam pod těma pyramidama já jsem, když jsem tenhle příběh vyprávěl a vyprávěl jsem všem ostatním, že jsem nebyl bez nich, že tam všichni byli se mnou na té meditaci, že tam byl se mnou celý svět, včetně mý pražský rodiny a tak dále. No a najednou, když jsem to vyprávěl a opakoval jsem, co se všechno stalo, daleko podrobněji, krok po kroku, tak najednou jsem zjistil, že po rukách mi vibrou malinký takový kuličky, jako kdyby si představil ložiska, a ty vibrovaly, vibrovaly, vibrovaly na nohách, vibrovaly v celém těle. A já jsem se dostal do změněného stavu vědomí, začal jsem mluvit jiným jazykem. Přišel jakýsi trans, který trval 6 hodin, já jsem se smál, procestoval jsem si nějaký životy, u jednoho života jsem se zastavil, tam jsem si to taky prožil, no a pak, když to celý po těch 6 hodinách skončilo, protože vidíš ten svět úplně jinak, v jiných souvislostech, proběhlo to všechno z mluveného slova, tak jsem si říkal, tak to byl nějaký omyl, to je blbost, to se nestalo, protože racionální přístup k životu ti vždycky udělá tu věc, že hned druhý den nebo chvilku potom si začneš vysvětlovat, že to takhle nebylo. A začneš se vracet do nějakých normálních kolejí. Tak já jsem se začal vracet úplně do normálních kolejí a říkal jsem si, ne, to byl jenom nějaký omyl. A hned za 2 dny na to v Tule, což je další pyramidní místo, mě zase Kanela, můj osobní šaman, kterýho já mám strašně rád, který mi nakonec řekl, že se chce učit ode mě. Já jsem mu říkal, že se chci učit já od něj. Gorila potom řekl nejkrásnější větu, že největším učitelem je naše srdce, což si taky myslím. Tak se to v té Tule znovu zopakovalo. Znovu vibrace na celém těle, znovu změněný stav vědomí. Já jsem si to znovu vymluvil, tak se to potom pro jistotu opakovalo uprostřed města San Francisco, kde to nebylo z mluveného slova, kde to bylo jenom cvičení, že jsem si krásně zacvičil a měl jsem celý změněný stav vědomí na celý den v San Francisco. To trvalo snad 20 hodin, úplně neuvěřitelný stav. Jindy se to stalo na Havaji, jenom kvůli tomu, že jsem se třeba, já nevím, někde prošel nebo něco se stalo v přírodě a podobně. Když jsem si myslel, že už to nepřijde, tak v Peru na náhorní plošině jsem se dotknul skamenělejch kytek. A jak jsem se dotknul těch skamenělejch kytek, tak se to odstartovalo. A zase jsem byl napojený, já bych řekl, jako na celý vesmír, na všechno, co si dokáže člověk jenom představit. A nakonec se to opakovalo i ve sprše na Vinohradech. No a když jsem všechny tyhle zážitky měl, tak jsem si říkal, Petře, necháš si to pro sebe, nebo to začneš sdílet? A já to z nějakých 80% sdílím, protože těch 20% si ještě nechávám v timingu pro sebe na nějakou jinou dobu. Protože spousta mých kamarádů, a vlastně čím stárneš, a mě je 57, tak zjišťuje, že každý v životě měl nějaký okamžik změněného stavu vědomí, neboli takzvanou psychospirituální krizi, kterou si člověk projde. Měl jsi ty nějaký změněný stav vědomí za svůj život, nebo nějakou psychospirituální krizi, kdy se ti otevřelo něco navíc? Jako při několika užívání psychedelik jsem se jako měl takovýhle, jako a tam opravdu se dostáváš jako k nějakému jako velmi zvláštnímu spirituálnímu stavu. A co jsi si zkusil? Měl jsem LSD, měl jsem ketamin, měl jsem psilocybin a měl jsem extázi. A extázi jako tam nevzniká, tam vzniká jako jiný typ teda takového toho prožívání, toho spolubytí, se cítíš jako být součástí těch ostatních. Nemáš vize samozřejmě na ty extázi, že jo, prostě jo. Ty vize máš jako na tom ketaminu, ty jsou jako takový jako slabší, a tom LSD takoby jako nejsilnější, pochopitelně asi pravděpodobně nejsilnější, co jsem nikdy neskoušel, že DMT, ale tam jako tam jsem do toho nikdy nešel, a třeba tu ayahuasku jsem nikdy neskoušel, že to se jako ne, že bojím, ale prostě je to intenzivní jakoby i fyzicky, že jo. Takže tam jako samozřejmě si člověk uvědomí, že jako my jako nepochybně žijeme v nějakým jako omezeným vnímání, že naše prostě smysly opravdu tento svět produkují, takže nám připadá, že je normální, ale pokud to mozku něco změníš, tak prostě tam zjistíš, že jako ten svět má jakoby jiný vrstvy a můžeš fakt jako jinak chápat prostě čas a prostor. A to se opravdu jako děje a ty cítíš jako dotek něčeho božského nebo jako nějakou zvláštní jako propojenost se světem, že prostě nejsiš teda jenom ty
jedno tělo, ale prostě jako tvoje opravdu jako orgány prorůstají do něčeho. Takže jako je to, jako člověk si to uvědomuje, že to jako je nějaký typ halucinace, ale zároveň si prostě uvědomuje, že i ten běžný stav toho vnímání jako je taky jako jenom konvenční. Je tak jako velmi konvenční, my jsme na něho navyklí. Mm-hmm. Ale kdybychom prostě se chovali jako jinak, budeme vidět i jiný věci a cítit jiný věci. Takže jako já v zásadě, jako když mi někdo říká něco o jako psychospirituálních zážitcích, tak jako samozřejmě se dějou, mají prostě hlubokou tradici. Není to žádný jako blázní feťáctví, není to žádná šílenost. Prostě to dá se to nemá jako navodit jako kontrolovaně ve velmi jako mírumlovným prostředí. Nevzniká ti na tom žádná závislost a evidentně se to dá navozovat prostě teda i bez použití jako nějakých substancí. Je to bez použití substancí. Takže jako v tomto ohledu jako já vlastně jako nejsem. A co pro tebe byl ten nejkrásnější zážitek? Co bylo pro tebe jako takový objevný, takový ten wow efekt? Pro mě to byla změněná vibrace z mluveného slova s tím, že ti skáčou opravdu ty kuličky po celém těle. Ty cítíš fyzicky, že svět se skládá z vibrací a frekvencí. Jo. A najednou se napojíš a procestuješ si nějaký životy a říkáš si, co to je, jak je to možný. A toto percepční vidění najednou je úplně diametrálně odlišný. Tak vlastně na základě těch respondentů, co jsem měl v tom filmu, nebo Eduardo Luna a další, co zkusili buď tu ayahuasku, nebo tu Buffalo Various, tak já jsem to vlastně musel zkusit taky, abych věděl, o čem ty lidi vůbec mluví. Jasně. A výsledek je ten, že ty si koupíš na nádraží lístek na vlak a ten vlak tě doveze jenom do té stanice, na kterou jsi připravený tady v tom životě a je to jenom zesilovač. A já jsem viděl lidi, kteří třeba zvraceli, blinkali, chtěli se dostat ze závislostí, nebo protože ayahuasca se třeba používá na závislost, odstranění závislostí na alkoholu, na drogách, a tak dále. Čili je to vlastně medicína, oni to označují za medicínu. Takže jsem viděl lidi, kterým nebylo dobře a viděl jsem lidem, kteří cestovali. A najednou jsem si uvědomil, že to vlastně je jenom prostředek, urychlovací prostředek na tom, co seš. A když jsem viděl potom, jak lidi vedle mě blinkali, nebylo jim dobře a tak dále, a já jsem si, pardon, já to tak řeknu, jak to bylo, jsem si u toho tančil a bylo mi krásně, a tak jsem si najednou uvědomil, že vlastně všechny ty zážitky, co mám, tak ono tě to stejně nějak neovlivní, protože už v tom stavu seš tady v té realitě. A nejdůležitější ze všeho je, co se propíše tady do té reality a jaký seš v té realitě, tak na tebe potom budou působit i všechny tyhle jako věci, ať jsou to pobyty ve tmě, nebo ať je to yoga, nebo ať je to cokoliv. Protože těch prostředků je miliarda. Tak musíme se dostat k tomu, že ten film to jako v nějaký podobě obsahuje. On jako neobsahuje prostě užívání psychedelik prostě a tak dále. Ale je teda o tom, že ty lidé jako fakt jsou schopni jako proniknout teda za nějakou jako jevovou podstatu věcí. Já myslím, že nejkrásnější to charakterizovala Andrejka Růžičková Krestéšová, která hraje ve filmu Vicky. Já jsem jí ten film pustil v Cinestaru na Černém mostě. A teď jsem to vyprávěl při premiéře a ona mě opravila. Ne, Petře, vyprávěj ten příběh, tak já jsem ti to řekla. Tak já to budu říkat, tak jak mi to řekla. A já jí pokládám otázku. Tak co, Vicky, jak se ti ten film líbil? A ona říkala, Petře, já vím, že mi tuhle tu otázku položíš a řeknu ti následující věc. Já jsem byla už teď ve svých 40 letech, skoro 40 letech přesvědčená, že si zkusím ayahuasku, že si zkusím Buffalo Alvarius, že projdu všema těma léčivýma ceremoniema. Po zhlédnutí tvého filmu jsem to přehodnotila, už si nic brát nebudu, všechno je obsažené v tom filmu a já jsem šťastná a spokojená. Čili pozřejmě něco jako Alejandr Chodorovský, který chce, aby jeho filmy působily jako psychedelické drogy, jo? Hele, rozhodně si tohle nepřeju, přeju si, aby ten film léčil, Sandra Pogodová nebo Igor Chaunů a další lidi, když ten film skončil, tak vlastně za mnou přišli a řekli, že je ten film v průběhu filmu už léčil. Já, jestli si něco přeju, tak aby to změnilo mě v první řadě ten film a sekundárně, Kamile, aby to případně bylo inspirací pro někoho. Protože já všem před projekcí říkám, hele, vemte si z toho jenom to, co unesete, a to, co neunesete, hoďte na zem, nedávejte si to do batohu a vemte si z toho jenom, co se vám líbí a co se vám nelíbí, tak to ignorujte. Prostě to ignorujte. A to mi naučili taky Indiáni. Protože když jsem byl v Ausangate v Peru 3500 nad mořem, umrzal jsem tam, protože jsem si vzal jenom lehký věci, i plbec já, že jo, a tak nakonec tam byly rašení lišťový jezírka, ve kterých jsme se mohli ohřívat. A když se zase vylez rašení lišťový jezírka, tak zase ti byla zima, protože tam byly jezera, kde opravdu plavali 6-7 metrový kry. Jo, takže to bylo opravdu náročný. Okay. A ten Paco, což je označení pro peruánského šamana, po vyprávění jeho příběhu nám řekl, děkuju, že jste mě poslouchali. Já si říkám, tyjo, děkuju, že jste mě poslouchali. Jel jsem na jihozápad USA za jinou šamankou do takového kanionu a ona od 3 let už jako dítě brala psychedelika, protože vyrůstala jako dítě malý a já jsem jí říkal, že to akci není úplně dobrý a ona mě zastavila a říkala, proč mě přerušuješ, proč jdeš se mnou do konfrontace, já nechci znát tvý názory, já s tebou sdílím svůj příběh.
tak si ho buď poslechni, anebo mě nepřerušuj. A přijel jsem za tím gorilou, Robertem Cervantesem, šéfem Toltéku, a vyprávím tenhle příběh a on mi říká, víš Petře, my Mexikas, my Indiáni, když vyprávíme nějaký příběh, tak druhý nepřerušujeme, posloucháme. A já říkám, no a co, když se mi tam něco nelíbí? No ale víš, ta konfrontace, ta vaše prozápadní konfrontace, ta nikam nevede, to jsou jenom rozpory a není z toho žádný výsledek. No jak to děláš, když se ti tam něco nelíbí? No už se mi tam něco nelíbí, tak řeknu, zajímavý a nechám ho v tom, protože je to jeho příběh. A já si z toho vezmu to nejlepší. Stejně jako oni si z celý Konkvisty vzali tu panenku Marii a to Ježíše Krista. A zbytek zahodili do koše. Mě samozřejmě jako furt zajímá ten film jako nějaká filmová forma. Že chápu, že ty o tom mluvíš jako o nějakým jako kolektivním zážitku, o nějaký seanci. Teď mě zajímá jako být ještě ten proces, jak uzrála ta filmová forma, jako pro kterou se rozhodl. Protože tam, že ho teda trvalo nějak psaní to scénáře a tam je my ani vlastně, jako já se ani nevíme, co to je teda za žánr, jestli to je, jako je to teda hraný film, dokument, a kdy teda byl hotový ten hlavní příběh a jestli se potom na to teda jakoby navěšovali ty rozhovory. Kamile, jako co je ten proces, jo? Jako, Kamile, já ti položím otázku, co je to za film pro tebe? On je hraný, animovaný, dokumentární. Jasně, jak bys to charakterizoval ty jako filmový kritik? Je to hybridní formát. Je to hybridní formát, což jako by je naprosto legitimní. Jako takovéhle věci jako to vznikají prostě a to mě přijde jako že úplně jako v pohodě, že existuje hybridní formát. Kdybych se tě zeptal jednoduše, jak bys to charakterizoval jednou větou, co to je za film? Jednou větou jako podtitulek, no, drama milostný nebo já nevím, víš, jako co bys tam dal? Nějaký druh duchovní lekce, jako duchovní lekce to je. To je hezký. A branej prostě jako řekl velmi specificky, že to prostě vlastně jde mimo tradici, jako řekněme, jako evropského duchovního učení nebo jako nějakého, jako řekněme, jako klasického intelektuálního vývoje, jo. Ten film je prostě jako opravdu jako popření nějaký jako materialistický vědy. A já už nevím, Kamila, jak se na ten film koukat. Já dokonce jsem nevěděl, ani když jsem psal ten scénář, a psal jsem ho dlouho, protože nejdřív jsem si posadil hosty do studia, a měl jsem v hlavě, že jsem si vytyčil takový základní body, co mě nejvíc zajímá. První otázka, já ti dám, kdo jsi? Ne, ale ty otázky ty vlastně nikdy nepokládám. No tak já absolutně jsem ti teď položil. Ne, jsme v deep, hlubokým ale je rozhovoru. To je otázka, kterou jako nepokládám, to patří k otázce, kterou nepokládám. Takže vůbec si nepokládáš otázku, kdo jsi? Ne. Takže já ti nemůžu položit otázku, kdo jsi? Můžeš ji položit prostě, ale je to jako opravdu jako jenom lingvistická hra. Zjišťujeme prostě jako co, zjišťuješ jakoby nějakou, jako pokud se dostaneš za všechny takzvané jako denotáty, to znamená prostě jako člověk, prostě jako jo, muž, filmový kritik, prostě něco takového, tak vlastně jako já jako nevěřím na žádnou jako hloubku. Já nevěřím na to, že prostě uvnitř tebe je nějaký pravý já. Vůbec. Absolutně na to nevěřím. Jakože ego neexistuje. Ne, nemluvím protože ego. Sigmund Freud označil jako id, ego a superego, jako naši nějakou vlastní identifikaci v tom celku. Mm-hmm. Takže ty se s ničím neidentifikuješ, ty nejseš vůbec jako nic, jenom seš. Což je krásný. Ne. Což by byla krásná odpověď. Ne, jako já si myslím, že jako ego potřebuješ jako velmi nutně, protože bez toho prostě se vůbec jako neorientuješ ve světě. Prostě no, nemůžeš se identifikovat. Nějak se nevykazuješ prostě a jako musíš taky vědět, jako za čím stojíš. Jo? Tak jako to ego je jenom to, co filtruje. Prostě filtruje se to ze dvou stran. Že? Jakoby, já jsem tam právě. Tvoje podvědomí se z toho filtruje, tvoje prostě strachy, pudy a tak dále. A potom teda z hora se filtrují vlastně teda ty jako ty příkazy té společnosti, že jo? Jo, souhlasím s tebou absolutně. A z toho vznikne potom jako se utvoří nějaký ego, a ne prostě o to, aby to ego, že jako teda nepřerůstalo nesmyslně prostě opravdu jako abys nebyl jenom to ego, člověk musí vlastně být dobře napojený na svoje podvědomí, vědět prostě co se ti děje, proč jako máš nějaký emoce, stejně prostě jako bys měl teda jako chápat, že je dobrý dodržovat nějaký pravidla, že se pak opravdu se z tebe stane prostě úplně jako člověk, který nemá žádný omezení a tam jako samozřejmě jako hrozí nějaký nebezpečí, že jo, prostě jo. A tady já s tebou v této poslední fázi malinko nesouhlasím, protože ono to bylo trošku jako hodně se to zkreslilo, už od té doby já teda použiju toho Freuda, protože to ide jenom takový, že piješ a že něco máš k jídlu a že vůbec se identifikuješ, pak je to ego superego, ono se to převrátilo a všichni říkají potlačujeme svoje ego, jo. Já ti na to řeknu. Ne, buduj ho správně. Tak, správně ho buduj. Buduj ho správně. To se mi líbí. A víš, co já tam ještě mám? Já říkám nepotlačuj, miluj.
Protože když to ego budu milovat, tak budu milovat sám sebe. A když budu milovat sám sebe, tak začnu milovat okolí. Takže já, když budu milovat svý ego, tak vlastně zároveň, protože všechno, co je vevnitř, u mě si promítám ven, tak budu milovat ten svět a budu to dělat všechno v harmonii pro sebe. Mm. Čili já jsem tohle z toho otočil. Ale musím ti říct, jako pochvala a poděkování za to, jak jsi krásně popsal, protože ne všichni respondenti dokázali na tuhle otázku bryskně reagovat. Já jsem jim tu otázku pokládal několikrát. Ale aby jsme se dostali do toho módu, já vezmu jenom ty základní. Co je pro tebe realita? To, co se učíš, je to symbolický. Prostě. Učí se to symbolický. Ano. Existuje, jako já vlastně jako rozlišuju, jako řekněme tu realitu, nějaký řekněme tři vrstvy v podstatě. Jo. Ta, který se jako pohybujeme, jsou ty symbolické reprezentace. Ano. To je prostě velmi častý prostě pro intelektuálně založený lidi. Ano. A tam máš jako by ty myšlenky, koncepty, prostě nějakou logiku. Potom máš prostě jako nějakou sféru něčeho jako imaginárního, kam ty se prostě dostáváš jako vlastní představivostí. Nejsou tam prostě jako často jako slova. Je to prostě jako vnímání často na základě jako opravdu toho viditelného, ale pak to může to být jako by to rozšíření smyslů, prostě nějaká synestézie a tak dále. A to imaginárno, ale už je vlastně to, že ty si vytváříš svůj obraz svýho já na základě toho, co vidíš jako. Jo, že tam vzniká, musí vzniknout jakoby ten tvůj vlastní sebeobraz. A pak je to poslední. A to je vlastně to, čemu jako se teda v té psychoanalýze pozdější říká reálno. A to je prostě něco, co my jako vlastně neumíme uchopit. To je jako by postavit, kdybychom to řekli jinak, tak to je ta kantovská věc o sobě. Ale možná je to ještě něco horšího mnohem. Je to fakt jako by ten chaos, protože tím symboličném, ty ten se prostě třídíš, ty ho prostě jako máš ho utříděný a víš, co máš prostě dělat, jako k čemu slouží nějaký nástroj, k čemu slouží jazyk. Jo, třeba. V tom imaginárnu chápeš aspoň sám sebe a nerozpadneš se. Prostě musíš mít nějakou konzistenci, že vůbec jako seš jako nějaká bytost, která prostě se vykazuje přibližně podobně. Jo. Ale to reálno, to prostě to číhá někde za. A my jako vůbec netušíme. Ale to reálno číhá teď tady právě teď tady s námi. Jo, ale opravdu to jsou jako fakt jako nepříjemné části. Jako protože to jako to je prostě jako ty si neuvědomuješ jako hlubině svoji tělesnost. Třeba prostě jako jo. Ty jako víš prdlačky o tom, co teďka dělá tvoje buňka, prostě která jako, jak tam fungují jako všechny molekuly. Vlastně o tom moc nevíš v podstatě. Jo? Jako, můžeme si říct, že jako ano, ten mystický náhled je, že se k tomu dostává. Jasně, jo? Ale v té realitě... Ale to se složí. Je jako, prostě to, že jako my opravdu jako neustále bavíme o tom, že žijeme v nějakým hmotným světě a pak si víme, že ty antihmoty je prostě víc. Tak jako tak ta realita se já bych neřekl antihmoty, abych řekl, že ty prázdnoty je daleko víc, protože ty prázdnoty je daleko víc. Mně se ta odpověď od tebe líbí. Že prostě, že jako je to opravdu jako ta snaha pojmout tak úplně všechno. Jako fakt se snažit jako vidět nebo uvědomovat, že tady jsou ty neviditelné věci, jo? Možná vlastně jako nepoznatelný. To je jako dost jako podstatný pro mě, že jako fakt opravdu jako já jsem prostě v zásadě jako skeptik a agnostik a myslím, že vlastně některé věci jako není v našich silách prostě poznat. Já si dovolím tady, že nejseš skeptik a agnostik. To si myslím, co tě znám a co se tady potkáváme a co se potkáváme v životě, tak já tě tak nevidím. Já tě vidím jako velkého hlubokého analyzátora veškerých věcí a hledače pravdy nejenom ve filmu, ale hledače pravdy ve všem. A i ten dokument, co jsem s tebou viděl, tak vím, že se snažíš vlastně rozebrat sám sebe do posledního šroubku. Ale ta realita je pro mě to, jenom abych já ti taky odpověděl, je to pro mě ten zázrak, že to existuje. Souhlasím s tím, že nebudeme zkoumat, co dělají teď naše viry v žaludku, jestli zrovna trávíme, nebo jestli se někde něco opravuje. Jenom to přijmout, že to je, tu hru si užít. A když budeš hrát počítačovou hru, tak ta figurka taky nebude zkoumat pořád, nebude zkoumat, co se s ní děje. A dokonce ona na ní neskoumá, kdo ji ovládá. A když ta figurka se tomu poddá, tak se nechá vést. A tu hru si daleko víc ještě užije. Ale byla tady další otázka, na kterou jsi mi neodpověděl, protože tak to v tom scénáři bylo. Poprosím ti už jenom tři. Co je to pro tebe láska? Ale upřímně řečeno si myslím, že teda jako láska z velké části je fakt jenom hormonální bouře, jo, jako. A ten, ne, jako, že to je fakt jenom hormonální bouře, jo. Jako, ty si představuješ teda lásku jako mezi dvěma lidma jenom, jako jo. Dokážeš si představit, že můžeš mít lásku k čemukoliv. Že můžeš milovat tenhle stůl třeba, ne. Že můžeš milovat tenhle mikrofon. Ne. Že můžeš milovat zvíře, strom, vodu. Ne. Ne.
Ne. No tak ta pravá láska pro mě, abych já taky za to odpověděl, je to vrchol harmonie. Když se dostaneš na vrchol harmonie, tak to je skutečná láska, tak to já mám, že láska je vrchol harmonie. A důležitá věc je pro mě ta, že když zjistím, že jsem v té jednotě, v tom symbolu té jednoty, což je pro mě ten kroužek s tím, tento kolečko s tím kroužkem, kde to vyjadřuji a promítám si tu realitu na to, že všechno jsem já, že já se bez strumu nenadechnu, já bez čmeláka a včel nebudu existovat, jsem s nima absolutně propojený, piju vodu, jako pili moji předci a budou pít zase moji potomci a předci a tak dále, protože já říkám, že naše děti jsou naše předci. Takže vlastně, když si uvědomím, že jsem propojený ze vším, že bez ničeho nemůžu existovat, že bez země nebudu mít po čem chodit, nebudu mít pít odkaď vodu, bez mořských řas nebo bez stromu se nenadechnu, tak najednou si uvědomuji, že já dýchám i ty kytky, já piju vědomí celý naší planety, já dýchám vzduch prostě všeho, co kolem mě je a vlastně ta matka země mě dává dokonce najíst. Takže já vlastně všechno to vědomí, který roste z té země, je vyživovaný sluncem a vodou, vlastně dostávám do sebe, tak v tu chvíli já si dokážu představit, že láska je úplně všechno kolem mě. Ale děkuji ti za odpověď, dokážeš si lásku představit jenom jako hormonální jakousi bouři. Co je pro tebe smrt? Je to tak, že jako já nejsem, jako já spadám jakoby do té větve, která prostě se spíš jako zabývá právě jako tím symboličním, tím jazykem, jo. Mm-hmm. A jako ty ontologické otázky si tolik jako nepokládám. A tak ta ontologie je strašně důležitá, protože ontologický vývoj nás provází celý život. Že? No to samozřejmě, že jo, ale prostě vždycky ty bohužel nemáš jakoby jinou šanci, než to prostě filtrovat skrz ten jazyk. Jo. A nemůžeme to omezit na těch písmenek smrt. Jak ty vnímáš smrt? Bojíš se jí? Mírně jo. Proč? Protože je to konečná, protože už pro něco nestihnu prostě. A teď si vím, že proti tobě sedí člověk, který říká, že smrt je začátek. Každá smrt je začátek probuzení do nového života. Že když ten tunel vidí, že na konci tunelu toho je nějaký imaginární světlo, který vlastně prezentuje jenom další realitu, do které se všichni dostaneme. A když jsem mluvil s Raymondem Moody, který napsal skvělý bestseller Život po životě, nebo s celou řadou dalších lidí, kteří měli mimořádný stavy vědomí nebo měli blízké setkání ze smrtí, tak všichni mi tvrdí, stejně jako já jsem to zažil, že vědomí nikdy neodchází, že sice můžeš být bez těla, ale to vědomí je neustále věčný. A já už tenkrát vlastně ten Kristus, který ho taky zmiňuji nějakým způsobem ve filmu, když umíral před lidma na kříži, tak vlastně projevil tu lásku k ním, ke všem a milovali a dokonce jim přišel ukázat, že ten život je věčný. To není jediný příklad, který by byl, protože když teď jezdím tím filmem, přišla za mnou celá řada diváků a divaček, kteří měli blízký zážitek k smrti a pamatovali si jak minulý životy docela dobře a viděli jako na plátně a dokonce se jim to shodovalo se vším ostatním. Takže já ti můžu říct, že smrt jako taková neexistuje. Potěšilo by tě to trošku, neulehčilo by se ti, kdyby si najednou uvědomil, že smrt neexistuje. Ale byl by si zodpovědný za svůj život, jak říká ve filmu dokonce i Amit Goswami. Těším se na další inkarnaci? Ano. Znamená to, že chci teď zemřít? Ne. Čili my si tu inkarnaci, tenhle ten život maximálně využijeme. A i ty lidi, co jsou ve filmu, vlastně říkají a mají tyhle zkušenosti, že z těla vystoupili, že si to prožili, že se vlastně dostali domů, ale že tady měli třeba nějaké povinnosti a museli se vrátit kvůli tomu, že tady měli děti, výchovu a tak dále. Neulevilo by se ti v tom životě vůbec celkově, kdyby si zjistil tu krásnou, nádhernou věc, že to je nekonečný seriál o mnoha epizodách? Ne. Neulevilo. Neulevilo. Takže ten strach ze smrti je tam velký. Dostaneme se k tomu. A kdyby si měl, čo máš větší strach, ze smrti nebo z utrpení? Tak z utrpení určitě větší, samozřejmě, ale dostaneme se k tomu. Tak poslední otázku ti dám, nebudu tě tím už zatěžovat. Určitě by se mi neulevilo tímhletím, v žádném případě. Tak se na ten film podívej, zkus ještě jednou, dvakrát, já tě za sebe ubezpečuju, že život je nekonečný. Jestli to nějak má váhu, to já nevím, já ti to jenom oznamu jako oznamující větu, vem si to k sobě nebo si to neber. Úplně něco jiného, co jsem se ptal těch respondentů, a je to taky jedna ze stěžejních otázek, co pro tebe znamenají peníze? Není to taky trošku strach? Z nepřežití. Jo, tak jasně, no. Tak jaký máš tak penězů? Máš z nich strach? A co pro tebe znamená tato energie, peníze? Co pro tebe prezentujou? Já nevím, jestli peníze jsou energie teda. Ale... Tam je krásná věta, která zazní ve filmu, já si myslím, že ji můžu prozradit. Kdybych vám nabídl $1,000 denně, ale vy budete každý den ve vězení, přijal bys to? Jo, to si pamatuju tu otázku, jasně, no. Přijal bys to? Ne, jasně, tak to jako tam jako nestavíš prostě najednou, tady tenhle ten typ statku, navíc prostě je to opravdu jako
oběživo, který prostě ztrácí jako na hodnotě, my tou hodnotu jako my jim přidělujeme, že jo, prostě my jako my žijeme v tom, že prostě věříme v ty peníze, jasně, jo. Jasně. Jako to je jako nějaký systém víry, která se pomáhá jako zase jako nějakým obchodu prostě dopředu jako splácet, jako mít dostat půjčku, prostě splácet jasně, půjčku, jasně, jak se rozvíjet. A zavádce se k tomu, aby pořád v nějakým strachu. Jasně, je, je, filmu, může to být strach, prostě ty se může dostat opravdu do strachu, jo, může to ovládat jako to nepochybně může stát. Chyba. A tam zazní zároveň i věta, ty můžeš mít peněz kolik chceš, pokud tě neovládají. Já k penězům nemám žádný negativní vztah, já mám k penězům naopak velmi pozitivní vztah, já mám k materiálnímu světu velmi pozitivní vztah z 50% a z 50% mám vztah k toho duchovnímu světu, protože mám rád tu vyváženost. Jeden z nejtěžších žánrů filmových je komedie humor. Mm-hmm. Jak pro tebe je důležitý humor v životě? Na mnoha úrovních je to potřebný, no. To jako je to prostě nějaká jako obrana, je to očištění. V těch nejlepších momentech pochopitelně ten humor je to osvícení, ten záblesk osvícení, jako jednoznačně. Prostě já si myslím, že když se sami nemůžeme sebe zasmát, ti dojdou jako souvislosti. A je to způsob, jak vystoupit ze sebe samotného prostě a nebýt jenom ovládaný tím egem, to jako by to je jedna z věcí. Tak. Ale psal, že prostě jako je to způsob, jak opravdu můžeš jako vyvolat agresi, jo, jak říká ten Freud, je to způsob, jak někoho zranit, pochopitelně. Je to způsob, jak se vyvlíct takovou zvážní debaty, mimochodem, velice častej. A víš, co to pomáhá, ale? Takže jako prostě ten humor má jako obrovský množství jako funkcí a nemá zdaleka jenom jednu, jo. Prostě jako pro mě je to spíš jako taková jako strategie přežití ve chvíli, kdy mám pocit, že svět už jako je jako moc absurdní, bolavej, nesnesitelný, tak ti pomůže humor. Hezky, samozřejmě. Hezky, jo? Tak tady to absolutně s tebou, Kamile, podepisu. Pro mě humor, to samý, co pro tebe, když je situace nesnesitelná, tak se tomu zasměju, protože ve své podstatě je to strašná legrace, protože je to okamžik, kdy já se beru sám sebe příliš vážně. Jasně, nebo si myslím, ty z toho utrpíš, tak trochu vystoupíš. Tak jo, vystoupíš z toho. Byl bys moc dlouho. Tím humorem z toho vystoupíš a nakonec se tomu vždycky zasměješ. Vždycky se té situaci zasměješ. Vždycky, když ta situace začne být příliš mramorová, standardní a stabilní a nebezpečná, tak je to špatný. Ale ostatně, jako z čeho si většinou děláme humor. Děláme si humor z věcí, které jsou vlastně absolutně tragický, ať je to fašismus, ať je to komunismus, ať je to politika, ať jsou to doktoři, ať je to zdraví, ať je to cokoliv. Z ničeho jiného si humor neuděláš. Uděláš si humor z harmonické situace, neuděláš. Vždycky jsme si dělali humor jenom z toho, co bylo příliš vážný a co čemu jsme se mohli zasmát. A platí. Neřekl bych, že jenom z toho máš. Máš velkou úroveň jako jazykového humoru a pochopení a nepochopení. Jasně, ale protože už to budeš mít moc vážně. No, ale pochopení a nepochopení. Jasně, jo? To je jako, což jako nemusí být nutně prostě jako brutální konflikt. To je prostě jenom nepochopení. Když ten humor má škálu. To je to celý, jako to je celý takový to lost in translation. Prostě jak jsi jako ztracený v překladu, když někdo říká něco jiného. Ale já myslím, že často jsou lidi ztracený v překladu, když oba mluví česky. Jo, no jasně, samozřejmě. Hele, to, co vlastně asi je nejčastější reakce, kromě lidí, kteří teda vlastně jako nastoupí, řekněme teda na tu vibrační vlnu toho filmu a nechají se jim teda jako unášet, něco to v nich jako otvírá, nějaký vlastní vzpomínky a představy a tak dále, tak je prostě to, že teda jako ten film je šíleně nestandardní tou formou a ta otázka prostě je, proč tam musí mluvit ty respondenti? Jako nestačilo, že by tam byl jeden průvodce, ten čmelán. A jako sedimentovalo by se to vědění do jednoho průvodce. Proč tam musí být tady tyhle ty další lidé, kteří jako nejsou pojmenováváni, jejich výroky jsou vytrhávaný z kontextu, jsou strašně krátký, ty krátkosti hrozí nebezpečí banality a opakování dost jako. A vlastně jako tam ani jako se nejde do té hloubky extra teda. To je jako to nebezpečí toho filmu, že on jako chce být hluboký a balancuje ten hranice, že být nemusí. Máš tam tváře, když jako z nich jako já jsem rozpoznal třeba 5-6 lidí asi, jo. No otázka je, proč tam je jenom ten čmelák? Proč tam prostě musí být respondent? Já ti na to odpovím. Že, rozumíš, tohoto, jako pokud existuje jakoby nějaká jako negativní reakce, tak to bude ta nejčastější. Jasně. Ta první. Jestli prostě, je to první nejčastější reakce, tak já ti musím odpovědět. Proč tam jsou ty lidi a nepozná, že jednak si je na něch odkaz na internetovou stránku, kde mají fotky, popisky, odkazy a tak dále. Jsou uvedení v záručních titulcích. V Maďarsku, Finsku, v Polsku, v Americe, v Mexiku se mi budou ptát, kdo je ten herec, já ho neznám. Je to úplně stejný normálně na úrovni hraného filmu, čili se tam objevují postavy, který v ten daný okamžik nevíš jejich pozadí. Ale můžeš si to hned po skončení filmu tam zajít. To je jedna věc. Druhá věc, kdybych tam asi nechal jenom čmeláka, tak bych nikdy nemohl mluvit a setkat se s tolika úžasnýma a báječnýma lidma, který jsem potkal. Potkat.
A myslím si, že je do určitý míry fajn a zajímavý, že ten názor sdílíme společně s celou řadou dalších lidí, tak, aby se tam objevily ty nejzákladnější myšlenky, a přece jenom jsou tam lidi, jako je Dan Millman, který napsal Pokojného bojovníka, film Cesta pokojného bojovníka, Sokrates, je tam Deepak Chopra, autor miliony knih, Erik von Däniken, Vzpomínky na budoucnost, Larna Byrne, Anděle v mých vlasech. Je tam celá řada dalších velice respektovaných osobností, který mají za sebou tuny bestsellerů, zastupují různý učení, jsou tam i věci jako Konstantin Korotov, Amit Goswami nebo Jan Rák a další. Takže si myslím, že jsem tam chtěl ukázat, že tohle myšlení má na celém světě spousta lidí podobný. I lidi, jako je John Kalman, který napsal Majský kalendář a tak dále a tak dále. Čili já jsem dal dohromady jak zástupce třeba indiánku kmene Hopi, nebo jihoamerický šamany, nebo ruský vědce, nebo americký vědce, který teda žijou v Americe, i když jsou třeba indického původu a podobně, aby to bylo komplexní, a pro mě to zároveň byla fantastická výzva, který jsem se nechtěl vyhnout, protože já jsem na začátku dělal dokument, to byl ten základ, a tý výzvě natočit film, který bude hranej, animovaný a dokumentární najednou. Řekněme, že mě to bavilo a já jsem našel zase nějaký smysl života v ten daný okamžik, protože smysl života se s věkem mění, vytvořit takovýhle dílo. Takže jsem to chtěl udělat. Rozumím. A každý samozřejmě ten film může vnímat úplně jinak a po svým. Já jsem se setkal s lidma, hodně, kteří by chtěli další rozhovory, chtěli by to mít rozvětvený, chtěli by ještě dokumentární. Teďka pokračuje, ten rozhovor teďka pokračuje. Takže jestli chtěli by dokumentární sérii, tak já odpovídám tak, jak to je. Kteří by chtěli dokumentární sérii. Jsou lidi, kteří by to, těch je minimum, kteří by to chtěli kratší. A je hodně lidí, kteří by to chtěli ještě delší, ten film, nejenom ty 2,5 hodiny. A z těch, co to chtěli ještě delší, mi navrhovali, jestli by to nemohlo být třeba i na seriály. A ty, co to chtějí ještě delší, by po mně chtěli knížku, která by byla rozvedená. Mm-hmm. Takže ono se nikdy nezavděčíš všem a každý to vidí maličko jinak. Každopádně jsem chtěl natočit něco unikátního, co ještě ve světě nebylo. A myslím si, že já žádný takovýhle film na světě jsem do dnešní dny nezaznamenal, který by byl dokumentární, hraný a animovaný dohromady. Mm-hmm. Okay. A ty tam máš toho Čmeláka teda jako průvodce nějakýho, do něho je vtělený, teda seš, to je to taky částečně, že teda nějaký tvůj jako obraz, seš tam trošku jako ty, nebo jako vypadá jako ty, ale to, o to nejde. Ale jde docela dobře, o to, když jsem ho navrhoval s Robinem Benešem a potom jsme mu dávali Chlupy a tohle to všechno, tak poprvé, když vzniknul, já jsem nevěděl, co přesně vznikne, ale chtěl jsem, kamaráde, aby to byl zástupce přírody, malinký. Vlastně trošku musím říct, že jak jsem filmař, tak ty Star Wars tam zapracovali, že jsem si řekl, že Yoda byl taky malej, Yoda byl taky vošklivej, musí si k němu najít lásku, někdo nosí na rameni potkana anebo krysu a má to za domácího zvířátko a našel si k němu tu lásku, tak já jsem chtěl něco lehce ošklivýho, ke kterému si najdeš trošku jakoby vztah a podobu. Jasně. A když jsme to dodělali, tak tam někdo napsal, ježišmarja, proč zrovna Petr Pavel? Pak druhý lidi napsali, ježišmarja, proč zrovna Karel Gott, není to k němu trochu neúcta. A když jsem si já dal motion capture, což si takého dáš ty body na čelo, dneska už to iPhony umí automaticky, tak jsem mu dal tu mimiku. Takže když se začal hejbat a já jsem mu napsal ty texty a on mluví trošku nějakou chvilkama jako já, tak tam začala být nějaká jako jakási podoba. Ale co bylo pro mě nejdůležitější, aby to byl symbol přírody někoho, bez koho my nepřežijeme a on bez nás ano. Jo. Tohle je ta symbolika, ty ho zároveň tam chluku jako v tom úvodu používáš jako teda tvora, který by vlastně podle přírodních zákonů ani neměl létat. Hodně dlouho se to řešilo. Teď už Víš, proč to je, že? Ono z nějakého důvodu to dlouho řešili, že ne, a teď už jako, že to je možné. Jo, tak jenom brděváky prostě jde o to, že oni vlastně se řešilo, jako, protože tam jde o tu rychlost toho kmitu tím křídlem vlastně. A jestli teda to je vlastně dělaný teda jako tím hmyzím, tou hmyzí vlastně jako tím vláknem, což je teda ten troponin, anebo jestli to klasicky teda jako u lidí aktin a myozin, což jako na hmyz není typický. Tak. A on to jako je aktin a myozin spíše, ale není to jako lidský sval, ale jako srdeční sval. Protože on má srdce. A proto on se jakoby, ten samotný ten aktin myozin v tom křídle prostě se chová jako srdeční sval, že on to jako umí tak strašně silně natáhnout, aby to pak vybralo strašně rychle. Že on nemůže jakoby
dělat kontrakci, ale on to natahuje, aby to potom jako pružinka lítalo. A musí dělat hodně rychle a zároveň jako je to pomalejší kontrakce, než kdyby to jenom zatínal, jako se zatínal lidský sval, že to by se unavil strašně rychle. Tak Kamile, tak jenom jako abychom si řekli, počkej, dobrý, ale abychom si řekli úplnou pravdu, tak teď mi to vysvětlil tak, jak já jsem to v životě ještě neslyšel. Děkuju ti. Je to na českým rozhlase. Já jsem hledal, jako jak čmelák lítá právě. A říkal jsem si, hele, on totiž to se objevilo v průběhu toho, co jsem film dělal. Ano. Tak on se, ten výzkum prostě, oni to opravdu se na to čmeláka zaměřili, jako nějaký unikát a zjistili to. Tak. A ještě ti řeknu jednu souvislost s tím. Představ si, že ten film, jak je teď působí a jak se vyjadřuje a jaký to mám slova, třeba za 10-20 let bude mít úplně jiný význam a lidi se budou ptát, jak to, že se tam chlastá, jak to, že se tam kouří, proč tam na sebe byli nepříjemní, že se to všechno změní. Ten film vůbec nemá žádnou trvalou hodnotu, protože platí jenom pro tyhle dny a jednou to můžeme se na to koukat úplně jinak, protože mně se stala krásná věc. Já, když jsem svýho syna Teodora, který hraje ve filmu, když mu bylo asi 12 let, posadil k televizi a pustil jsem mu film Ece homo homolka, s tím, že to je ta celá papoušková řada a vůbec ty 60. leta, já měl strašně rád jako vrchol komedie, ať už je tam Hořímá panenko a Lásky jedný Pavlo Lásky a všechno, ale ty Ece homo homolka od toho papouška byl vrchol. To je dneska jako extrémně negativní, toxický, jako brutální film, no. Počkej. Ty jsi to odhalil. Já ho posadil k té televizi a říkám, budeme se smát. A on... Proč jsou teď na sebe tak zlí, veď? Přesně tak. To je problém spousty českých komedií, jak jsme zase byli jenom zlí. No. Tak a on mi po hodině řekl, tati, ten film je normálně zlej, já nevím, čemu by se měl smát. Hele, já tohle dopíšu 20 let, vždycky tam strašný hejty, si dovolím jako psát prostě o komediích českých, jsou často jako zbytečně zlí, jako jo. No ano, mi řekl, že to je zlej film, což, a on se jako, nezasmál. Což jako neznamená, že jako nemůžeš něco ocenit na tom, jasně. Prostě, ale uvědomuj si, že tam v tom je fakt, jako fakt vtělený to, že, lidi že tehdy lidi byli zvyklí se k sobě jako běžně chovat, opravdu ošklivě. Strašně jako ošklivě, to, co by se dneska běžně dělalo. Máme dneska jiné věci, které se dělají, pochopitelně, ale už jakoby tohle to by třeba nebyl základ komedie. Něčem, tak, jo? Ano. A to je to, co jsem ti říkal, jak se ten humor mění a jak ten humor je policajt. Jasně. A on se během toho filmu nezasmál ani jednou. A já jsem se teda taky už ani nesmál. Jo? Jo, mě to baví, ale se uvědomu si... Ale je tam prostě je tam hodně zlýho, no. Je tam hodně jako zlý energie, no, v tom. Čili všechno se mění, všechno plyne a může se stát, že stejně tak, jako nám se změnili percepční vidění všech komedií. Hele, ty samozřejmě jako říkáš, že teda ty nechceš, aby se ten film něčemu podobal, nebo vlastně si vytvořil něco, co jako nemá jako nějaký úplně předobraz. A na druhou stranu prostě jako může být jako by tady nějaké jako vizuální, narrativní vzor, prostě typy filmů, který tobě se líbí a můžeme si prostě říct, jako jestli to je ten typ filmu, jako je Fontána, Atlas mraků, jo, Strom života, od Terence Malika. Pochopitelně nejvíc, že to přirovnávání přichází k tomu filmu, co my nevíme. What do bleep do we know? Je, přesně tak. A byl tam tady ten, že to opravdu tomu, co my nevíme, se to podává velmi. Jako hele, co my jen víme, je pro mě to dokument, který je přerušovaný vlastně jakoby výpovědi lidí, čili klasický dokument. Tam jsou mluvící hlavy. Přerušovaný hranýma scénama, které jsou ještě komentovaný, jestli se to dobře pamatuju. Ano, ano, ano. Je to ani není hraná scéna, ale komentovaná scéna. Z velký části. Takže vlastně jako, já si myslím, že jestli je tam 5% inspirace, jestli byla 5% inspirace v Atlasu mraků, jestli byla 5% inspirace v Miyazakiho Cesty do fantazie, jestli tam bylo 5% Amélie z Montmartru, jestli tam bylo 5% z Crash, jestli tam bylo 5% z Magnolie, jestli tam bylo 5% z čeho, já nevím koho, vlastně čehokoliv, možná Zámek v oblacích, protože Miyazaki je pro mě jako, to je pro mě jako top. Tři filmy, Cesta do fantazie, Zámek v oblacích a Princezna Mononoke, to je pro mě prostě jako takový filmařsko-animační vrchol. A vidíš, je to taky anomenová věc. Tak to jsou filmy, z čeho jsem nasával. Teď můžu říkat knížky. Samozřejmě, že originalita vzniká z kopírování jiných věcí, ale ty si vytváříš znovu svůj vlastní originál. Protože všechno, co je v tom filmu, jsem nabral ze zkušeností všech knížek, všech filmů a tak dále. Přesto, když jsem to teď pustil v Americe, když jsem to pustil v Mexiku, když jsem to pustil v Čechách, když jsem to pustil různým lidem, tak všichni se shodli, že nikdy nic takového ještě neviděli, ale vždycky se bude hledat zoufale, anebo s krásou jakkoliv nějaký přirovnání. Jo, jo. A já se dokonce dostávám možná jakoby k nějakému jádru toho našeho jako dialogu. A to je to, já, ty jsi mě to vlastně ptal, jako, že před pár dny jsem ti jako zaskočil, že říkám, že ten film jako pro mě je v něčem vlastně jako
antiumění, ale jako umění není za svatý grál, jo. To jako to jako to, že něco je umění nebo není umění, neznamená jako že to jako hezky jako sekáš. Umění, jo, no ale pozor, ne, dostáváme se k tomu, jo. A já, co na tom jako filmu beru jako strašně jako výrazný a nezvyklý je to, že opouští vlastně nějaký běžný, anebo i jako nějaký sofistikovaný vyprávění, nebo nějaký vyprávění, který obsahuje právě už jako ty mezery, jo, to je jako to klasicky to moderní umění, vlastně to končí do úplně otevřená prostě a ty postavy se ztratějí a tak dále. Či jako tam už jako není vyprávění a to, co nad tím jako se nějak jako tyčí, je to kázání. Já vlastně často se jako zdešou lidi, kteří píšou knihy, jo, jestli to jako jsou ti vypravěči nebo kazatelé. Mm-hmm. A ty jsi hrozný kazatel, že? Jsi jako velký kazatel. Počkej, hrozný? No, jako velký, jako intenzivní. Jsi jako intenzivní kazatel, jsi, že? Protože ten film opravdu jako je 154 minut prostě, jako nějaká lekce, jako nějaký typ kázání toho, jak to opravdu je a jak bychom měli žít, jo? Mm-hmm. A což jako se, že u toho umění máš prostě jako základní problém, že jako že to vlastně jako by dělat nemá, že tenhle ten typ retoriky tam jako mizí, nebo jako je to, nechá se to jako na tom divákovi, aby se něco domyslel prostě hodně, jo. Takže ty vlastně jako necháváš, máš tam jakýsi hraný příběh, jako evidentně jako s nějakým vývojem, s nějakýma prostě jako vyrůstáním dětí, nevěrama, potkáváním se, míjením se prostě, omylama, odpouštěním, jo, všechno. To tam jako je, vlastně jsou to jako intenzivní věci, ale do toho tam neustále mluví ti lidi a říkají, takhle to máte chápat, tohle to se teďka jako by je vlastně, takhle by to mělo být, jo. A tím pádem jako ty už si nemáš co domyslet v podstatě, jo? Což jako tam mizí, já tam říkal, tam mizí teda ten, to, čemu, to je ten estetický prožitek, který vlastně spočívá právě v tom, že ty nabíráš teda jakoby ty smyslový dojmy. Ano. Dostáváš útržky něčeho, co může být jako explicitní poselství, ano. Ale pak je v zápětí popřený třeba prostě v tom filmu. Jsou tam takový ty náznaky, jenom implicitní. Končí to dostracená, nebo to má jako nějaký jako symptomatický dojem, to na té vytváří. Tady se o něčem mluví, ale o něčem se nemluví, bacha, to je ten problém, jako jo. A tady vlastně, tady jako, ty nazveš jako tajemství, ale vlastně to tajemství tam není, podle mě, protože ty to všechno řekneš, jo. A tohleto je tak strašně zvláštní, jako na sledování toho filmu, protože jako já vždycky jako čekám, že, prostě, že ještě jako po mně teďka se bude chtít ta práce. Po mně se vlastně jenom chce, abych si zapamatoval, co mi říkají ty lidi a pak se podle toho třeba jako choval hezky, abych byl prostě hodnej. Jo? A tam teda si jako říkám, že se, jako se to jakoby dubluje prostě často jako to, co jako vidíme, to zde říká, že jo, prostě jako jo. Jsou tam, je tam teda to, co mi tam přišlo hrozně zvláštní, že tam teda jako všechno je vždycky na bázi nějaký hrozný jako náhody a okamžitýho řešení. Jo? To znamená náhoda prostě, neexistuje. No, ale jako je to vlastně jako prostě je tam jako okamžité řešení. Prostě, jo? Je tam okamžité řešení a vlastně to, co tam teda jako taky chybí, oproti teda to, co tomu, čemu říkáme klasický umění. A jako, já mimochodem těch umění jako několik typů. Až prostě jako, jo? Jako, když se nebavím o nějaký obecní definici, tak mám jako nějaký tradice. Jo? Tak to, co tam vlastně není, tam není drama. Já jsem byl šokovaný tím, že tam vlastně není žádný drama, protože jako všechno se vyřeší, prostě jako všechno prostě jako hele, počkej, možný počkej. Jako vlastně teď, během mém chvíli je za tímhle s tím monologem nějaká otázka, nebo to mám chápat? Já znám Petra Vachlera v nějakých jako čtyřech verzích, jo, jakože každý má jakoby nějaký, řekněme, a to by mě zajímalo. Každý má člověk má jako svoje tváře. A to neznáš, když máš jako takovou druhou tvář, že to je jako by to je faleš, nebo jako přetvářka. To tak jako se není. Lidi mají jako různý tváře. Když se ptal, jako co seš ty, tak jako říkám, tyjo, jsme všechno ve všech situacích. Ta první verze prostě je člověk, který je přesvědčený v nějaké své jako víře a určitý jako praxi, ať je to prostě jako veganství a tak dále, jo. A ten druhý člověk, kterýho já se jako potkávám jako často, je ten obchodník. Ano. Ten člověk, který prostě jako musí pragmaticky kalkulovat, co prostě dělá, ano. Musí to se prostě jako přežít, musí nabízet, co lidi chtějí, prostě ví konec konců, jak má udělat třeba jako i tu kampaň na ten film, aby na to lidi jako chodili, aby o to měli zájem. To jsem neviděl do poslední chvíli tentokrát. No, ale jako mě to se podařilo, prostě jo. A jako celý ten barák, že jo, se musí fungovat jako nějak ekonomicky, prostě jo. Kinobox, prology, český lev, dokumenty, všechno muselo fungovat. A byl jsem namočený i v obchodu jako s autem a tak dále, protože jsme měli s kamarádem. Prodávali jsme Alfy, Jeepy, Fiaty 20 let, už jsem z toho vystoupil. Jo, musel jsem se naučit. No, a já jasně, si opravdu vážím, stejně jako si vážím těch věcí, co si řekl první. Zajímají mě další dvě. No, a pak tam máš ty dvě a ten třetí teda jako je ten filmář, který se snaží něco
sdělit. Mm-hmm. A je vlastně hodně takovej ten jako control freak. Prostě bude to trvat dlouho. Všichni říká jako už to pust ven. Ne, ještě to musím jako dodělat. Ještě musím mít tu totální kontrolu nad tím, jak to bude vypadat. Ještě to budu jako tunit, ňuňat prostě do nekonečna. Vlastně tam jako ještě jako strach z té chyby, skoro takovej jako jo. Jo, něco takového v tom jako je vidět, prostě jo. Jo, a jako takový to jako ptání se jako kdy to uvedeme, jak to jako ta nervoza tam prostě jako je vidět v tom, jo. Já jenom chci, aby věci byly dokrotoženy, no, jasně, aby každý detail byl perfektní. Rozumím, jo. A pak je tady teda jako ta čtvrtá stánka, kterou teda podle mě zná málo kdo, kterou jako já znám vlastně z našich hovorů, a to je ten filmový fanoušek, který je prostě má jako poměrně velký nároky, docela jako na filmy, zároveň jako hodně šežravec, že prostě bere fakt všechno, jakože si vybírá jako ze všech jako vrstev. Hmm. A je tam teda, jako říkám se, jako ten milovník toho Miyazakiho. Prostě, jo, to určitě, jo? To určitě. Jako, což jako se jako velmi zhodneme, a teďka jsem taky poskytl nějaký rozhovor, kde jsem tady jako na největší film všech dob, říkám, můžete stát do Fantasy, no, Business Mononoke, pardon, jako, no, je to tak, říct, jako. To jsme na tom stejně, Kamile, vidíš, schoda. A že máš prostě ten strom života, ten Terence Malick. Ten je super, super. Jo? A ten už je pro náročnějšího diváka. No, jsou tam zlomový okamžiky, jo. Ale Cesta do fantazie, já ji viděl, nevím, jestli jsem ji viděl 10x, 15x, prostě v průběhu let, ale vždycky mi dokáže něčím překvapit, protože plná, děje se tam toho hodně, je tam hodně informací, neustále to otevírá věci. A já bych ji chtěl odpovědět ještě na to, co už si řekl dávno předtím, aby se to úplně nezapomnělo. Já jsem ten film udělal tak, že jsem tam dal opravdu hodně informací, že si myslím, že drama tam je, protože se tam řeší život, smrt a tak dále. Já jsem teď dostal i dneska ráno SMS-ku od Honzy Svěráka, jak se mu film líbil, byla to velice pěkná, příznivá kritika. Jediný, co říkal snad, že by to udělal kratší, a že... A on velice nedělá moc dlouhý filmy. Je, on jako krátí, on hodně krátí. A, krátí, no. A že by si představil hned jeden konec, kdyby tam byl rovnou první konec, ale že já mám hrát hodně dlouho konců. A zbytek byl jenom, nebudu říkat co, ale byl zbytek byl chvála, dá se říct. Bylo to velmi hezký pochválení od něj. Co tím chci říct, že každý ten film vnímáme jinak, každý to drama vnímá jinak. Pro někoho řešení smrti je velký drama, pro někoho nastoupení rakoviny je velký drama, pro někoho je nevěra velký drama, pro někoho jsou všechny tyhle ty věci jako zásadní, ale v jedné věci máš pravdu, Kamile. Já ten film řeším tak, že jak tam těch témat mám poměrně hodně, tak neřeším celou dobu tu smrt, neřeším celou dobu tu rakovinu, neřeším celou dobu tu nevěru, neřeším celou dobu ty peníze, neřeším celou dobu ten humor, ale vlastně tak, jak to dělají někteří český filmaři a našli v tom dokonce klíč, že když se dostaneme do nějakého problému, tak pro diváka je příjemný to co nejdřív vyřešit. Já jsem tohle vyřešení musel udělat z toho důvodu, že jsem opravdu chtěl obsáhnout všechno, co v životě mám, a dal jsem to do toho jednoho bodu. Takže to je jenom odpověď na tohle. Druhá věc je, že lidi, co na ten film chodí opakovaně, a těch lidí je poměrně hodně, já už si diváky znám, což je trochu na jednu stranu hezký, na druhou stranu je to takový jako překvapující, tak mi říkají i teď na premiéře, že třeba když to viděli po druhý, po třetí, že se uvolnili a viděli tam úplně nový a jiný věci. Každé to vidění toho filmu bude mít úplně rozdílný. Já mám zatím po těch 63-4 premiérách tu zkušenost, že lidi se na film vrací se na něj dokonce i po devátý, po desátý, a pro mě je fascinující, že pokaždý v tom filmu najdou něco jiného. Ale každý ten divák ten film bude soudit jenom podle sebe a každý si v tom najde něco jiného. Ještě tam mám jednu korekci, že koukám na filmy, na který jakože mám to široký spektrum, souhlasím s tebou. Jenom v posledních asi 5-10 letech jsem vyházel všechny filmy. Hororový jsi mi říkal, no. A vyhazuju i dokonce váleční filmy, protože se mi na to nebaví už koukat na to utrpení. No, mě to jasný, prostě nebaví. Jasný. Já si to nechci ukládat do hlavy. Takže si dneska vybírám opravdu pečlivě jako filmy, které mě potěší. Tak třeba potěšilo mě návštěva kina na Trojúhelníku smutku, že to sice nějaký pátek, ale první a druhá část považuji za famózní, třetí už třeba je jako nějakým způsobem, řekněme, kalkulovaná, ale odcházím z filmu velice spokojen a musím ti říct, že dneska, když si vybírám film nebo seriál k koukání, tak hodně, hodně dlouho přemýšlím, jestli vůbec na to jít, a je pro mě příjemnější se projít v přírodě nebo se bavit s přáteli. Já tomu rozumím, jo? Protože jako říkám, popisu vlastně jako to, že v tom klasickém umění máš prostě jako by to drama jako by jasně prostě a věnuješ se jednomu tématu, prostě extrémně prostě jako by to vlastně jako by rozpitváš. A tady to cítíš to jako velmi rychle, jo. A mě třeba opravdu jako já jsem obtížně jako to chápal, že jsou to postavy, jo. Pro mě jako tam jsou ty záblesky, když vidím, že rostou tvoje děti, tak prostě vidím, že tam je ten, jo, tam najednou ta existence prostě opravdu jako
prostě bují, ona se fakt jako fakt děti se měnějí prostě, jo. U těch herců, jak oni se moc neměnějí, Jan Buda prostě tam hraje, že jo, studenta medicíny. Jasně, no. A už prostě plešatý a vypadá zhruba stejně jako no, na konci. No, on má nejdřív paruku, no, má no, paruku, no, je trošku omladěnej v triku. No, ale my jsme udělali nějakých minus, třeba řekněme, že jsme mu udělali minus 5 let, udělali jsme to samý Poláškovi na začátku natáčení, než ještě byli děti, nebo, ale mělo to být minus 13, nějakým způsobem. No, tam, úplně asi 15 let v tom filmu. No, tak jako 13. Ty říkáš 13, jasně. 13, protože jakoby, když si uvědomím, že Valča se narodila, tak jí bylo v té době 13 let, tak z toho no to vlastně, ale logika toho děje musí být víc přece, že jo? Protože tam ještě se musí potkat, než vůbec plodí dítě a dítě jako roste 9 měsíců v děloze. Takže jako no tam, tak, takže, tak 14. No 15. A tak 15, ale tak 15 řekněme. Let tam musí být. No, nemusí. On, no ne, protože oni jako tápají, než jo, se dobrý, potkají. Tak, dobrý, to, ne, je to dobrý, 15 tak let, řekněme jo? 15 je to 15 let, jo? Ale nějakým způsobem jsme to dokázali mlíčením, líčením a potom trikama. Pak se odehrává ten hlavní děj. No a ten poslední jsme dotočili v roce 23. Já nebudu říkat, ano. Co se tam stane. Jasně, kdybych to měl jako klasifikovat, jo, že jako já potřebuji klasifikovat, jo, jako potřebuji se tam prostě jako nemůžu prostě říct, že všechno je jedno, jo, vlastně jedno je kolečko od draka, jak říkala moje máma, prostě, jo, jako ty věci nejsou jedno, jo, jako, i když se cítíš jako by součástí nějakého veškerého bytí, tak to není úplně jedno. Je to jako, víš proč? Jsou diferencovaný. Víš proč? Prostě. Víš proč? No. Protože jsme rozdělená jednota, když záleží na každém z nás, na každém detailu. A tak já s tebou souhlasím, nic není jedno. Protože jsme rozdělené na jedno, tak záleží na každém z nás, na každém detailu. Okay. A každý vytváříme tady nějaký názor, každý tady vytváříme nějaký pocit a společně to sdílíme. Čili ano, záleží na tom, co uděláme, jak tenhle stůl bude vypadat, jak tenhle mikrofon bude fungovat, jak se oblíkneme, záleží na každý vteřině našeho života, aby ten celek se vytvářil. Jasně. Tak a teďka jakoby teda ten typ toho umění, že jo, tak řekněme, že to teda jakoby není teda to klasický, jednoduchý umění, který má ten jako jednoznačný konec, ale v podstatě jako je intenzivní, silný, řekněme. A není to teda to moderní umění, který spočívá právě na tom, jak se říká, jako rozpojení senzomotorických vazeb a vlastně jako smyslu, že tam se rozpojí ten smysl a ty na konci vlastně máš tápat. Ty se jako cítíš prostě jako moderní člověk, prostě přetechnizovaný civilizace, který jako najednou není schopen najít svoje kořeny. Se najednou nejde, jako nejsi schopen se tak jako opravit v podstatě. Ty filmy takhle končí, jo? To je jako, jako nějaký vývoj. A máš tady prostě něco jako postmoderní umění, nějakou hru odkazů, prostě střídání, prostě vážnosti, nevážnosti, právě ty ironie a tak dále. A někde ještě existuje, co si jako velmi zvláštní. Já si jako uvědomuji stále, že vlastně se k tomu jako, že ta forma tady jako tady s náma je. Proto jsme třeba mluvili o tom Chodorovským v nějaký podobě. A to je fakt to vnímání filmu, že to je kultovní film. A ta kultovnost neznamená, my to milujeme. O tom vůbec jako, jo, že to je populární, nebo že to má vydělalo hodně peněz. Vůbec ne. Kultovní je velmi zvláštní jako přístup, kdy tak, jak jsi to vlastně popisoval do určitý míry u těch Indiánů. Ty vlastně nevnímáš dílo jako celek, není pro tebe důležitý příběh v podstatě a máš tam spoustu různých zvláštních smyslových nebo intelektuálních podnětů, spíš teda bývají smyslový, jo, a ty si z toho bereš jenom to, co chceš, tak. Přivlastníš si to, ano. A prožiješ si svůj vlastní vnitřní rituál, ano. Bez ohledu na nějaký záměry tvůrce nebo cokoliv. A připadá mi, že ty vlastně ty ses dostal jakoby k tomuhle, že vlastně ses vyhnul různým tradicím umění a vlastně jako nabízíš to dílo jako typ vlastně kultovního zážitku. Hele, takhle mi to připadá, jako, jo? To můžeš což jako vlastně pro spoustu lidí může být jako strašně jako vykolejující, jo? Protože rovnou po nich, že jako většinou to bývá tak, abych to ještě dokončil, většinou to bývá tak, že ty kultovní filmy vznikají jako spontánně a nahodilé a to publikum si to vlastně přivlastňuje samo, po delší době to jako vzniká. Nebo si jako z těch Homolkových pamatuješ jenom něco. Jasně, prostě, no. Jo? A ty vlastně už to jako rovnou, jako je to jako takhle to definuje Umberto Eco, jo, říká to, ten kultovní dílo je rozvyklané, rozdrzané, vlastně tam jako spousta částí, které často ani jakoby možná neladějí dohromady, protože se to bylo třeba o tom jakoby dokumentu hraným, promluvy, prostě uprostřed hraného filmu najednou tam jako někdo vejde, ale vlastně to by jak kdyby šlo o to, že teda si to ty kousíčky. Ty, hele, takhle to působí ta forma, bavíš se o té formě, jo? Já se bavím o té formě. Jasně, když se bavím o formě, tak já ti řeknu, vlastně jsi narazil na něco, co mě vůbec nenapadlo. Slovo kultovní. Ta kultovnost vzniká tím opakovaným slováním prostě. Znamená, už za měsíc a půl. A v té kultovnosti je zajímavý. Počkej, už za měsíc a půl už se vlastně z toho stalo pro mnohý lidi, a já neříkám, že pro všechny, mnohý lidi se z toho už stalo kultem. Ano. A píšou mi a povídají si se mnou a chodí na to znovu a
dali 500 korun za lístek třeba pětkrát za sebou, šestkrát za sebou a berou na to rodiny a tak dále. Jestli je to pro ně kultovní, já jsem nesmírně rád. Druhá věc ještě, na kterou jsem ti chtěl odpovědět, že tam dávám rovnou na všechno odpovědi. A právě ty lidi, co na to chodí opakovaně, nebo i teď, co byli na tom poprvé, tak mi říkají, že vlastně v sobě našli díky těm jednoduchým odpovědím obrovskou hloubku, zpytujou sami sebe a otevírají se jim úplně nový roviny přemýšlení. Takže ta jednoduchost a ta symbolika je vlastně naopak ještě rozkvétá. To jsou názory diváků, co mě píšou, koukněte se na sociální sítě, tam je to vypsaný od A do Z a těch příspěvků jsou stovky, ne-li tisíce takových pozitivních příspěvků. Na tenhle ten styl. Takže si myslím, že ten film naopak otevírá. Jednoduchost vyjádří tu největší hloubku, která je a dotkne se tě nejvíc. To, co na první pohled vypadá úplně jednoduše, tak ty to zahodíš a myslíš si, že to je pryč. Doktor Hewlen, který vypráví ve filmu, taky tam má zástupce a byl na Ho'oponopono, tak on zaplatil $1,500 a těch $1,500 pro něj nebylo dost a v půlce přednášky nebo v půlce toho kurzu odešel, že to je příliš jednoduchý a vůbec ho to nezajímalo. Šel na to za 2 měsíce znovu, protože mu to vrtalo hlavě, jak ta jednoduchost fungovala. Zaplatil těch $1,500 znovu a dal si ten kurz znovu. A změnilo to celý jeho život, stal se autorem bestsellerů knížek po celém světě, pracoval jako psychiatr ve věznici s delikventama, začal měnit jenom sám sebe, do půl roku nikdo nebyl na samotkách a do dalšího půl roku on opustil věznici jako doktor a šel pracovat někam jinam. Čili ona někdy ta jednoduchá věc, která opravdu jako je simplicitní, tak dřív nebo později se ti může zachovat v hlavě. Já nevím, jestli se mi to podařilo, ale zatím po 2 měsících nějakých intenzivních projekcích musím říct, když budu trošku k sobě objektivní a ve velký úctě a pokoře říkám, že asi pravděpodobně v někom to zanechalo, i podle SMSek, co jsem včera dostal z premiéry, to v nich zanechalo jako hluboký pocit. Ale to neznamená, že někoho ten film nemůže taky rozčílit, nemůže si zanadávat, nemůže třeba v půlce odejít a říct, mě to vůbec nezajímá. A což je taky příznak toho, když nějaký film se líbí, že je zároveň i nenáviděn. Dobře. Jo. Já tomu rozumím, jo. Jakože to, co prostě začíná v té kultovnosti, že opravdu jako mizí právě jako nějaký původní záměr tvůrce, tvůrce přestává být důležitý. Já vůbec nejsem důležitý. Do určitý míry vlastně není jako důležitost, jako moc je to dílo dokonalý. Jo? Smyslem kultovního filmu je jako nějaká nedokonalost. Tam se mluví jako hodně o té nedokonalosti. A potom takže to fakt jako vzniká v tom publiku, že to publikum to vytváří vlastně nějakým zvláštním způsobem to tím, jak říkal, se... To jsem říkal paní za mnou přišla a říká, Petře, tohle to je nezapamatovatelný zážitek, film, všechno. Jako, no. Že to je prostě něco, a já říkám, ale to jsem nevytvořil já. To vytváříte vy touhle s tou větou. No, to vytváříte určitě, vy, to nedělám určitě, já, to děláte diváci. A já jsem dokonce navrhoval na samém začátku, že ten film nebude mít ani úvodní titulky, ani závěreční titulky. A já si myslím, že ten tvůrce, v tomhle případě já, jsem na nějaký 5., 6., 7. koleji, protože kolik režisérů si lidi pamatujou u různých filmů, když se budeme bavit ve všeobecném měřítku, skoro na všechny zapomeneš. Více méně. A dokonce zapomeneš někdy i na jména herců a už vidíš jenom ty obličeje. Jasný. Já když se bavím teď se svýma dětma, kterým je 23, 20 a 16 a ukazuju říkám nějaký jména, tak vůbec neví, kdo to je, když ukážu obličej. Jo, ten. Všechno je to strašně pomíjivý, Kamile. Všechno je to pomíjivý. Ale jestli se to někdy stane nějakým filmem, nebo stává se to nějakým filmem, který lidi budou mít rádi, v úctě a pokoře říkám, že mám radost. A jestli ten film prostě prosviští světem, nebo se někde zadrhne a někomu se ještě bude líbit, to fakt záleží ne na mě, ale jak to možná tady říkáš, na komplexnosti toho díla, protože já si plně uvědomuju, že kdybych měl tak skvělý tým kolem sebe těch lidí, těch animátorů, herců, všeho a tak dále, a když si uvědomím, kolik desítek, stovek lidí na tom filmu dělalo, tak můj podíl je tam jenom ten, že já jsem to nějakým způsobem dal dohromady. A když budu úplně upřímnej, tak největší můj podíl na tom filmu je, protože myslím si, že je tady celá řada daleko šikovnějších režisérů, šikovnějších scénaristů, šikovnějších producentů a tak dále. Moje zásluha na tom je, že jsem se odvážil. Že jsem se odvážil něco udělat a ta odvaha je jediný moje, si myslím, jakoby můj jediný přínos tomu, že ten film vzniknul. A odvaha producenta, režiséra a scénaristy. Jasně. Teďka se jako dostáváme k tomu, že ty vlastně teda nabízíš film, který zároveň jako opravdu je v nějakým ohledu duchovní.
Nějaký mohl by prostě jako řekněme duchovní. Já doufám, že 100% je to duchovní film. Jo. A zase jako teďka používám jakoby nějakou jako velmi jako ta teorie je vždycky jako se dá napasovat na něco, co to jako nějaký mřížky, kdy někde sednou nebo nesednou, jo, to tak prostě jako ta interpretaticky má svoje jako chyby nebo nedostatky. Že ty spirituální filmy jsou většinou jako definovaný trochu jinak, nebo že jako spirituální film nemá být kultovní vlastně. Jo. To je jako velmi zvláštní. Řekni mi nějaký spirituální film, který ty ještě považuješ za spirituální. Dostanu, jo. A vlastně u toho kultu je zajímavý, že většina těch filmů, které takhle bývají označovaný, jsou z velké části nějak podvratný vůči stávajícímu společenskému systému. Jo? Podvratný, to je zvláštní slovo. Takhle bych to necharakterizoval, jo, ale chápu tě. Jo, to jakoby, to máš takovou... Rozumím obsahu tvé věty, jo? Ale nesouhlasím. Je tam prostě taková jako... chaotičnost, punkovost, spratkovitost těch filmů často taková, jo? Tam to je typický pro spoustu kultovních filmů. Jasně, a já ti na to odpovím rovnou, krátkou větou. Tenhle film se nestaví k nikomu zády. Já jsem na to měl praktikující katolíky, dali to, měl jsem na to vědce, dali to, měl jsem na tom přední český chirurgi nebo onkologi a doktory, dali to. Měl jsem na tom studenty, dali to, měl jsem na tom studenty základních škol, dali to. Vůbec ten film se nestaví k nikomu zády. A ještě jednu věc, kterou chci říct, kterou jsi tady zmínil, která není úplně tak pravda, ten film nepodbízí, jestli bylo podvrací. No tak. Podvracet a podbízet. Dobře, opak, podvracet. Opak. Ne, to bylo už to už asi 30 minut zpátky k té větě, promiň, mě tam něco naskočilo. Rozumím, jo. No a teďka říkám, u té kultovnosti se stává jako to, že teda ty lidi prostě cítí, že vlastně, že to se jako staví proti nějakému oficiálnímu výkladu světa. Jo? To by jako bývá velmi častý. A já se k tomu zády nestavím. No, což jako myslím, že minimálně teda v tom, že teda říkáš prostě, že to jako vlastně je nějaká jako spoura proti materialismu. V žádném případě to není spoura proti materialismu. Já říkám celou dobu, a i v tom filmu to zazní, a dokonce ten Čmelák, já si dovolím citaci z toho filmu, a to hmotný tu s úctou nech. Všechno, co máme hmotný, važme si toho. Važme si našeho těla, važme si materie, važme si všeho, z 50% si važme materie, z 50% si važme duchovního světa. Tam se vůbec nestavím k materiálnímu světu zády. Naopak, važme si všeho, co máme. Našich těl, peněz, všeho. Je to úplně, jako tam není nic, že bych tam něco označil, že já se k něčemu stavím zády. V žádném případě. Dobře, že se k tomu tady dostanu, jo. No a pak máš prostě součástí tady toho... Teda počkej. Nestavím já se v žádném případě ke slovu v žádném případě? Takže přijímám i slovo v žádném případě. Trocha a filozofie. V tom kultovním zážitku prostě hrozí to, jakoby, že to nebezpečí. Vždycky jakoby ten zlom. Že opravdu jako ten kult může být nebezpečný, jo. Vždycky tam máš jako vždycky máš to nebezpečí prostě toho, že máš pocit, že ti bylo jako teďka ti bylo něco zjeveno, odhaleno. Nastoupíš nějakou si jako cestu a tam může být velmi nebezpečná. Kamile, ale ty dobře víš. A teď jako u toho spirituálního filmu takhle jako nikdy vlastně není, jo. Ten stojí jako na úplně něčem jiným. Vlastně většina té spirituality, kterou jako zakoušíme, jo, takhle tak on to definoval teda Paul Schrader, že jo, jako v té slavné knize prostě On Spiritual Style, takhle má tam jako toho Bersona, Sudžera Ozua, Tarkovskýho a toho čtvrtýho, nevím. Ještě někoho. Ještě někoho tam má. Tak každopádně ten princip, on vlastně říká, že to vychází z toho, že on většinou popisuje jakoby tu psychospirituální krizi, že se jako fakt jako prodíráš nějakou bídou, nějakým utrpením, nějakým jako doslova někdy jako materiálníma sračkama, ano. Takhle to je vlastně, jakoby, že se dostaneš jako na úplnou hranu. Ano. A pak najednou prostě se ti otevře ještě jakoby nějaký ten horizont za. Jo, to je jako ta schopnost jakoby jít do té transcendence, tam jako ta transgrese trošku přesahující, nebezpečná, to je velmi nebezpečná hrana, kdyby si můžeš jako spadnout jako do drog prostě, do alkoholu, do no. A teď právě jako to finále u toho spirituálního filmu, klasického spirituálního filmu je, že on to navozuje nějaký zvláštní rytmus, nějakou zvláštní časovost. Když se prostě jako vyvážeš vlastně, že jo, teda z toho takového jako utilitárního vnímání věcí, jo. A je to vlastně jako nějaký typ meditace. Ano. Který vyžaduje prostě zase jakoby ten čas, délku, často jakoby nějakou jako pomalost, práci s nějakým jako prázdnem a s nějakou jako
nedořečeností, no prostě otevřením toho horizontu. Jo. Což samozřejmě jako u toho tvýho filmu se stát nemůže, protože jest jako strašně rychlej, furt se tam mluví prostě, jo. Ty lidi nemají moc normální život, moc tam to, jako mají jenom takový ty velký zlomy prostě a už najednou prostě už mají ten bazén auto prostě, jo. Už ta, není tam jakoby ta rutina, není tam ta krize tam vlastně jako ani není moc jasný, proč jako třeba, jo, ten hrdina je potom jako nevěrný, ale to nemusíme řešit, není to nutný, jo. A takže vlastně jako ty k tomu meditativnímu stavu, který si jako opravdu, když se koukáš na nějakého Tarkovského, se k tomu dostaneš prostě. U toho Miyazakiho se k tomu dostaneš, jako jo. A ten Miyazaki, že je extrémně. A Miyazaki má taky zkratky někdy. Má trošku. Tarkovský, zkratky. Ten jede teda jako na dílku. Tam je to extrémně, tam je to extrémní, samozřejmě, jo. Tam je to asi jako nejdíl. Ale prostě musí tam být jako opravdu tady to jako zastavení. A máš lidi, kteří jako jsou divoký, fakt. Jako Dobře, ale já ti řeknu třeba zkratku, u Miyazakiho hned začátek Cesty do fantazie. Přijedeš někam, máš tam žrádlo, žereš, vůbec nemáš důvod nic, proč, ale jenom ti to nabízí ty pozemské statky, ale to musí dojít jako někde jinde. On to tam nabízí, rovno to tam seká jednu věc za druhou. On to brutálně materialismu se spadne do jiné dimenze. Jo, potom on to ne, opravdu dělá, jo, jak ten Guy Ritchie, jo. Prostě sekám. Ne, on je efektní, jako to, jako, nebo efektivní v tom, jak jako a mně se tohle s tom, mně se čím dál tím tenhle ten styl vyprávění jako víc líbí. Já když jsem se bavil s Láďou Smolekem a on mi říkal, já už se na ty Bergmanovy Jáhody taky už nemůžu koukat, protože už je to dlouhý. Asi kdybych tenhle ten film točil v 60. letech ve stylu Antonioniho, kdy přišlo do plzeňského Lochotína 15 000 diváků se koukat na velmi pomalej film, tak asi já bych byl v těch 60. letech taky velmi pomalej. Ale já ten film točil 2013 až 2020 a ta doba je šíleně rychlá a myslím si, že kdybych si dneska dovolil nějakou jinou formu vyprávění, že by ten film nezaujal, jestli mi rozumíš. Čili já jsem byl představený. Ale máš ty autory, jako kteří tom pokračujou dál, prostě, že jo, jako vlastně to není jako jmenuji. Hele, a tak jako určitě vlastně neříkám, že to je polovina, ale máš jako hromadu autorů na takový ty festivalový filmy, které takový prostě jsou. A oni k nám jako jezdějí, jako dávají se do distribuce. Já jsem teď jako nějak myslel a víš, že to je zajímavý, já jsem v tu chvíli, kdy ti odpovídám, jsem už jel jenom v módu kin, Netflixu, HBO, Amazonu, všech těch tam vlastně tam se to... Tam se dostaneš opravdu chvilkama jako k nějakýmu prostě Cuaronovi, Inarituovi, prostě jo, to je jako tak maximum. Možná se jako by teda ten Malik je takový jako příklad, který ho nechávají takhle se chovat vlastně a nechávají to. Nejvíc mě potěšil David Lynch ve třetí sérii. David Lynch si může dovolit strašně moc. Ve třetí sérii, my jsme se o tom bavili s kamarádem Honzou Stehlíkem, s kterým dělám celý život scénaristou, jak v té třetí sérii Twin Peaks tam prostě natírá ty lopaty na zlato a trvá to asi já nevím 3-5 minut. Celý děj se zastaví a vůbec se to neřeší. To je ta krásná drzost, kterou já absolutně jako oceňuju. A oceňuju samozřejmě všechny tvůrce. Jo, ale jako říkám, ty vlastně jako opravdu vlastně na to, že ten kultovní film udělá to, že s těma lidma jako udělá trošku jako ten trans takový malinko, jo. Což bavíme se jako o těch vibracích vlastně takového jako typu, jo. Trošku vlastně tam to potlačení ty racionality jako velmi intenzivní, jo. Takže vlastně sestupuješ do nějakých jako hlubin ke svýmu jako podvědomí trochu, jo, takhle. To je jakoby ten trans. Ten fore v tom, že vlastně ten transcendentální film nejde k tý, do těch jako strachů tolik, jako často, jo, nebo do toho podvědomí. A vlastně úplně to přesáhne tu lidskou dimenzi. Fakt to přesáhne tu lidskou dimenzi a ty najednou prostě seš úplně, jako najednou to prostě jako není takhle tělesný, není to prostě smyslový, nejseš vlastně jako bytím film jako tak jako uhranutý, jo, ten trans má problémy jako tohoto uhranutí, vlastně najednou jako by nejseš takový jako úplně jako bdělej, jo. A tak se myslíš, že po tomhle filmu lidi nejsou uhranutý? No, já si myslím, že naopak jsou jako lehce. Myslím, že toho... Ne lehce, já ti můžu říct. Myslím, že jsou. Já ti můžu říct lehce. Já si myslím, že právě, že jsou. Jako, jsou uhranutý, je... jsou uhranutý docela dost, protože lidi mi píšou nebo volají, že třeba to na něj dolejhá druhý, třetí den. Nejkrásnější příhodu jsem teď zaznamenal, že nějaká paní psala, že si přisedla do vlaku a že tam někdo vášnivě vyprávil o nějakém filmu, že ho viděl před týdnem, nějaký učitel, a když zjistila, že to je tajemství a smysl života, tak jí to strašně potěšilo, že někdo je schopný ještě po týdnu vyprávět jako poměrně hodně o takovýhle filmu. Nebo že lidi se v noci budí a nemůžou spát, je to krásné. Pro mě jsou to krásné zážitky, protože já jsem si taky nějakou tu noc neprospal s tím filmem, protože mně se někdy stává, že někdy v noci nemůžu spát a mám takzvaně tvůrčí období, že buď medituju, anebo si dělám poznámky k dalšímu filmu nebo scénáři. Jasně. Ale teď dostaneme teda jakoby k těm myšlenkám toho filmu. A ty teda v tom filmu mluvíš prostě o tom, nebo je tam takový fakt to hluboký přesvědčení o tom, že existuje něco jako reinkarnace. Jo? A
úplně první otázka, než se dostanu k tomu filmu. Jak víš, že existuje reinkarnace? Tak, je to z několika důvodů. Za a je to moje vlastní osobní zkušenost na základě regresních terapií, ať už to byly archetypální typy, nebo to byla skutečnost, to vím, že jsem si zjevoval jakýsi jiný životy, ve kterých jsem byl, s kterýma jsem se identifikoval. Druhá věc, je to spousta lidí, kteří měli takzvaný near-death experience, zážitky blízké smrti, kteří vyprávěli mě osobně tyto příběhy. Třetí věc je literatura, Raymond Moody a další spisovatelé, kteří zaznamenávají případy pacientů, kteří vystoupili z těla a rozpomínají se na své minulý životy. A poslední věcí můžou být dokonce i obyčejný příběh lidí, který potkávám a který mi popisují, že jako na filmovém plátně, jako ty vidíš skutečnost a realitu, měli tyto zážitky, že viděli minulý životy. Čili se to skládá z několika věcí dohromady a asi ti odpovím tak, jak můžeme tvrdit, že zrovna teď žijeme, tak jak můžeme tvrdit, že jsou minulý životy, pro mě je to úplně jedna ku jedný. A už i při těch změněných stavech vědomí jsem si prošel nějaký životy, kde jsem se identifikoval a měl jsem pocit, že tady nejsem poprvé. Takže když tohle to všechno zažiješ a dokážeš mít i zážitek, že seš mimo svý tělo a vědomí pořád existuje, tak si myslím a dovolím si tvrdit, stejně jako Raymond Moody ve svých knížkách na základě výpovědi pacientů, tak mých přátel a tak dále, že skutečně to není jenom jediný život. Dokonce, když už bychom chtěli úplně nějaký další důkazy, tak jsem viděl teď nedávno dokument, kde lidi popisují úplně přesně do detailu svý minulý životy a dokazují to na věcech, které ještě jsou zaznamenané v současnosti, identifikují místa, identifikují lidi, identifikují fotografie a tak dále a shoduje se to se vším. Prostě to zapadá to do sebe. Okay. Ale nemusíme tomu věřit, já to jenom říkám, nemám na to. Kdybych asi ti měl dát důkaz, tak by se teď tady musel inkarnovat zároveň v několika fyzických podobách, abych ti ukázal, jo, jaký jsem kdy byl. Jo, já bych potřeboval vlastně to, co je tam pro mě jako nepochopitelný, ten mechanismus. Jo? Že ten mechanismus nedává smysl, podle mě. Proč? Vůbec žádný. Jak to? A vezmu si teda tvůj film teďka, no. Jo? Tak. Ty máš tam toho hlavního hrdinu, v podstatě Jan bude se jmenovat jak jenom bychom... Max. Max, je to Max, lékař, který žije ve 20. století. Ano. A říká, že jeho předchozí život byl mlynář. No. Z 19. století. No. A ty v tom filmu zároveň říkáš, že ty duše, jim to trvá 14 dní, než se převtělej. To jsem neřekl nikdy tolko, to tam je, 14 dní. To tam je. Tam není 14 dní. Tam je. A já jsem si, a pak jsem si teda Kamile, hledal, Kamile, a pak jsem si hledal teda ještě jako varianty, Kamile, počkej, Kamile. Pak jsem si hledal ještě jako varianty toho, jak se to, jako, že to má fungovat. Mm-hmm. A oni tvrdí, že to je třeba jako 2 měsíce, nebo 48 dní, nebo něco takového. To jako nesedí, ne? 19. 20. Hele, století. Řekněme, že tohle je scenaristická licence, já to nemám teda tak nastudovaný jako ty. Rozhodně tam nepadlo 14 dní ve filmu, na to se tady s tebou vsadím, o co se vsadíme? Nevím, já jsem to viděl jednou, takže jako nemůžu se o tom sávat. Nic takového tam nezazní. A je to určitým způsobem scenaristická licence, protože já osobně nevím a když nevím, co mám říct, tak říkám pravdu. A já říkám pravdu, že tohle je scenaristická licence, že předchozí život byl mlynář, šup, v dalším životu. Čas neexistuje, já nevím, některé duše se můžou zdržet díl, některé duše můžou být kratší dobu. Já tuhle zkušenost, že bych to měřil, jak dlouho seš mimo realitu, nemám, okay. Ale dobře, co jsem byl v nevědomí a nacítil jsem si, jako, jak vlastně funguje čas, tak v ten okamžik pro tebe 1000 let je 1 vteřina a 1 vteřina je 1000 let, ty už ten čas nerozlišuješ, protože čas a prostor jako takovej neexistuje ve své podstatě. Takže ty se vracíš z toho domova sem zpátky v jakýmsi prostoru a času, který vlastně neexistuje. Čili 14 dní tam nezaznělo, jestli ty říkáš, že to je 28 dní, 2 měsíce, já nevím, tak to bereme jako scenaristickou licenci, že životy jdou sami po sobě za sebou. Jo, jo. Dobře, licence, jo. A teď teda máš teda to, že když tam je ta reinkarnace, jo, tak kde se berou ty nové duše, že tady stále více lidí? Vlastně. Jestli si můžu dovolit odpověď, která nevím, jestli pro tebe bude přijatelná. Protože jako rozumíš, jenom ten princip je, jakože duše je zároveň nesmrtelná. Ano. A zároveň se furt tají noví lidi. Ano. Já ti nabídnu odpověď, kterou mám načtenou z pobytu ve tmě, kdy jsem žil ve světle a tak dále, tak odpověď je jednoduchá. Prapodstata existence, říkejme tomu Bůh, architekt světlo a tak dále, ze sebe vyndává jednotlivý duše, aby sám sebe poznával.
když se sebe vyndá duši, tak ta duše může stárnout, ale po určitý době může ze sebe vyndat novou duši, která znovu v ní se poznává znovu. A když ta duše opravdu zestárne a pozná sama sebe a ukončí, Kamil řekne, už jsem se sám sebe poznal, vím, čeho jsem součástí, jasně, tak se můžeš vrátit zpátky k podstatě existence a splynout s ní. A nebo dokonce můžeš po určitý době, když se znovu rozhodne, ta duše Kamil se znovu ozve a řekne, já bych chtěla pokračovat v těch inkarnacích, tak dokonce po určitý pauze můžeš znovu působit dál jako Kamil. Takže starý a nový duše jsou tady z jednoduchého důvodu, že prapodstata existence ze sebe neustále vyndává pro vlastní zkušenost duše. A ty se identifikoval rostou a on je sám pozoruje. A když se to ty duši líbí, protože ona už je sama tou podstatou, tak nemusí nikdy splynout už znovu s tou prapodstatou existence, protože se to takhle užívá a ta prapodstata existence je šťastná a zároveň spokojená, že nějaká duše je spokojená a pozoruje ji dál na věky. A kdykoliv té duši dává možnost, pojď se vrátit do prapůvodního zdroje. Tak proto jsou starý a nový duše. OK. A jsou teda jiný duše lidský a zvířecí a rostlinný, nebo to je furt to samé? Pokud všechno pochází z jednoho zdroje, pokud pochází všechno z jednoho zdroje, tak se vrací zase ke stejnému zdroji. Vědomí mají stromy, vědomí mají houby, vědomí mají zvířata a všichni se vrací zase zpět ke původnímu zdroji. Když jsem si nacítil jednu krásnou věc, a to bylo změněný stav vědomí ze sauny, kdy jsem se koupal ve Vltavě, kdy jsme byli v Kádi s kamarádem, a střídali jsme to takovou tu zahřívací káť, takový ty kamna, jak jsou tam ponořený do vody. A střídali jsme to se saunou a s tou zmrzlou Vltavou. Tak mi tam přišla krásná odpověď, že buď si tady ten život prožiješ ve vědomí zajíce, ale nemůžeš být celkem a v tu chvíli prožíváš život zajíce, aby si skutečně prožil život zajíce a nemůžeš být napojený na centrální vědomí, a nebo se můžeš rozhodnout, že budeš zase centrální vědomí, ale už nebudeš v pozici zajíce, aby si prožil život zajíce. Takže všechny zvířata, všechny stromy, všechny bytosti, veškerá fauna a flora patří a je napojená stále na původní zdroj, ale mezi sebou si ještě vytváří určitý komunikační principy, jako lidi si mezi sebou vytváříme komunikační principy, jako stromy, jako houby, jako zvířata a tak dále. Čili všichni pocházíme z jednoho zdroje, jsme rozdělená jednota, kdy záleží na každém z nás, na každém detailu, a to už jsem ti říkal. Jo. A já ale to jenom jako mý postřehy, jo? Dobře, a já když teďka jako budu zlobit, tak se mi stane zajíc, jo? Ne. A zajíc může se povýšit na člověka. Ne. Když já si myslím z mý zkušenosti, někdo říká, že to je tak, někdo říká, že to je onak. Já si myslím, že když toho zajíce budeš hodně zlobit a hodně ho budeš týrat. Ne, já když budu zlobit, tak se stane zajíce. Já vím, ne, já tím odpovídám. Když ty budeš hodně zlobit a budeš hodně zlobit zajíce a hodně ho budeš týrat a hodně budeš kazit jejich životy, tak si prožiješ jeden život jako zajíc, aby si se rozpomněl, jaký to bylo, co Kamil dělal těm zajícům. I to se pravděpodobně může stát. A pak můžu jako povýšit z toho zajíce, jako jenom jednou za trest. Já nevím, jestli je to za trest. To slovo trest bych vůbec nepoužíval. Ale jako dostanu to jednou a pak se vrátím zpátky do lidského. Zase ti odpovím úplně stejně. Když nevím, říkám pravdu. Nevím, jasný, jak to přesně funguje. Okay, ale rozhodně to není, Kamile, za trest. Rozhodně to není za trest, protože já si nemyslím, že zajíc prožívá nějaký trestný život, dokud není lapen do zajetí nebo zabit. Já si myslím, že zajíc, strom, kytka, houba si prožívají úplně plnohodnotný životy jako my, pouze v jiný formě. Jasný. A možná, že jsou i šťastnější než lidi, protože naše psy, co jsme měli, nebo můj pes, kterýho jsem měl, tak rozhodně prožíval možná celkově daleko šťastnější život těch 14 let, než my všichni dohromady, protože on dokázal do 2 minut odpouštět. Do 2 minut nás měl rád, já jsem šel vynést odpadkový koš, on mě když jsem se vrátil, dělal jako, že mě nevidí 14 dní, když se pokadil doma jako štěně a smotal jsem novinový papír a naplácal jsem mu po zadku, tak on mě za 2 minuty znovu miloval a 23 hodin a 58 minut měl šťastný den. To my nemáme. Jak můžeme tvrdit, že jdeš do nějaký inkarnace za trest? Ani jako Kamil nejsi za trest, jenom si vybíráš své zkušenosti. Nic tady není za trest. My si vybíráme to, co jsme sami druhým udělali a chceme prožít znovu ty prožitky, co jsme druhýmu způsobili v dobrým i ve špatným. No já to úplně nechápu, teda tu
tu volbu, jo? Protože... Ta volba je omezená na základě tvých minulých skutků. To, co ty v životě prožiješ, to, co druhým uděláš, si i vyzkoušíš. Protože všechno se navzájem zrcadlí, takže ty, když někdy někomu, ať už je to člověk, zvíře, strom a tak dále, budeš něco činiti, bude činiti potom v tobě ve stejné intenzitě, dokud si vzájemně neodpustíte. A svý tělo, svý zkušenosti si vybíráš na základě svých minulých životů. Dám ti jednoduchý příklad. Když budeš celý život někomu říkat, že je malej, tlustej, prťavej, s velkým nosem, brejláč a já nevím, co všechno, rezatej, no tak v příštím životě budeš malej, tlustej, brejlatej, nosáč, rezatej, aby si vyzkoušel, jaký to je, když ostatní se ti posmívají. My si vytváříme na základě našich životů svou podklad pro naši další bytí, pro výběr našich rodičů, pro výběr, kde budeme žít a vybíráme si to pro další zkušenosti, které chceme prožít. A všechno, co vidíme negativně, tak si v negativním slova smyslu vyzkoušíme. Všechno, co vidíme pozitivně, si v pozitivním slova smyslu vyzkoušíme. OK. Ty tam v tom filmu tam je to vlastně jako velmi, velmi explicitně ukazovaný. Tam si, že ty lidi stojí v té frontě, prostě šedivý takový a tam to jako je trošku takový trest. Ta fronta je trest. Pozor, ne, já bych to zase jako trest ne. Ale počkej, to je důležitý. Teď si na konci něco strašně důležitýho. To není trest, tam se pouze říká nějaká věc, že když předčasně ukončíme svý životy z nějakých důvodů, tak se většinou stává a podle nějakého, řekněme, karmického jako principu, že si jdeš dožít ten zbytek, o co jsi ukrátil do dalšího života. Mm-hmm. A tam ty situace máš samozřejmě, protože se k tomu životu přistupoval tak, jak jsi přistupoval a svět je podle mě absolutně spravedlivý, tak si jenom jdeš dožít to, co jsi si ukrátil v tom minulém životě. OK, dobře, tak. Ale můžeš to celý vymazat odpuštěním principem. To jsou pro mě tři kroky do nebe, odpust všem, všichni a odpustí tobě a odpust na závěr sám sobě, to jsou tři kroky, které to docela mažou a to je pro mě důležitá věc. Jo. Takže já ti třeba všechno odpouštím, Kamile, co jsme si kdy v životě udělali, já ti zároveň můžu... A moc to nebylo. Tak děkuju, ale napříč životě ve všech životech, já ti zároveň poprosím, jestli bys si mohl odpustit i mě, pokud já jsem ti v tomto nebo v nějakým jiném životě něco taky udělal. No a na závěr, jestli ty to připustíš, tak já ještě odpustím sobě. Jo. A v tu chvíli já jsem svobodná bytost, protože nejsem na nikoho vázaný. Dobře. Pokud to udělám vůči všem. Tak, já ještě furt nechápu teda ten výběr té rodiny. Nechápu. No. Ten výběr té rodiny, jo. Ano. Ty jako vlastně říkáš, tak dobře, tak jako karmický zákon je něco způsobu, někomu se směju, šikanu, někoho prostě, pak si to prožiju, jo. A takže jako, záměrně potom vyberu rodinu, ve které mě budou jako mlátit a znásilňovat. Ty si vybereš rodinu takovou, který zkušenosti potřebuješ nabrat, který si v minulém životě někomu způsobil, těch rodin máš několik a vlastně cesta je k tomu, abys jim to odpustil, protože oni pravděpodobně, ty jsi jim pravděpodobně v tom minulém životě dělal to samý, v opačném gardu. A oni ti teď chtějí ukázat jenom to, co jsi dělal ty jim. A ty si jenom vybereš, na co v tom životě máš, kolik si toho chceš vyzkoušet. A jak tam třeba říká Stanislav Grof, pomyslný Disneyland, tam jsou různé atrakce, nebo Universal Park. A ty si z té atrakce vybereš jednu a víš, mám problém zrovna v tomhle životě, že jsem se choval nehezky k svýmu tělu. Chci poznat víc svý tělo. Bůh, jdeš do zámku, kde se bude řešit lidský tělo. A já mám vztahový problémy s holkama. Bůh, ještě si předám si zábavný park vztahy mezi lidma. Zajímá mě ještě věda a vědění, to bych chtěl ještě víc proskoumat. Dobrý, tamhle máš vědecký pavilon, jdi do toho. Ty přesně nevíš, co v těch pavilonech úplně je, ale v těch pavilonech jsou připraveny všechny zkušenosti, které ty si vybereš a chceš nabrat. A ty pavilony, které v tom životě nechceš a věděl bys, že by to ještě neunes, tak si je nevezmeš, protože v tomhle životě máš velkou šanci, že si to daleko víc lepšíš na to, aby ten příští Universal Disney Park nebo jakýkoliv jiný zábavný park, Luna Park, prostě byl pro tebe přijatelnější a ty jsi do toho batohu dal jenom tolik, kolik uneseš. A ty rodiče, mě tam včera po premiéře říkala jedna kamarádka, ke který chodím na regresi, Marcela, říká, ty Peťo, a víš, že ne, všechny duše si můžou vybrat ty rodiče, že někdy je to jako přidělený. A já říkám, no to vím, ale přidělený jsou jenom na základě toho, že už není jiná volba, že prostě ta zkušenost je tak nutná. A ty dostaneš výběr, jestli se máš narodit v Austrálii, nebo v Paříži, nebo v Čechách. Nebo dostaneš výběr, jestli se máš narodit v Afghánistánu, v Argentíně někde, anebo třeba já nevím, v Peru třeba. Jo? Vždycky dostaneš nějaký volby a ty si to vybereš. A pak máš před sebou
tak, jak to popisovalo spoustu dětí, a jsou na to různé záznamy, že ty děti se na to rozpomínají, a ve filmu to taky je, že máš možnost si vybrat ty rodiče z určitého množství. Mm-hmm. A ty si prostě vybereš, který ty rodiče se ti zdají pro tebe, pro tvý zkušenosti, ty nejlepší. A dokonce víš, do čeho... záměrně jako nejdřív jako pácháš zlo, abys pak mohl vybrat jako... Ne, záměrně nepácháš zlo. Na začátku... Rozumíš, tam je logika... Počkej, jako to tak, promiň. Ne, já se dostanu fakt k tomu základu. Jak vznikne, že někdo udělá nějaký zlo na začátku, aby potom si mohl vybírat? Hele, to nedává prostě smysl. Dává to smysl. Ty řekneš prostě, Kamile. Jako, tady prostě já jsem si vybral rodiče, kteří mě bijou a znásilňujou, protože jsem předtím dělal něco takového. A kdo byl ten první, kdo něco udělal a proč to udělal, když nemá žádnou jinou špatnou zkušenost? Tak. On nemá žádnou špatnou zkušenost, kterou mohl navazovat. Jasně. Tak, jo. Pojďme na samý začátek existence, kdy vesmír byl stvořen v lásce a harmonii. No ještě ke všemu. Kdy všechno bylo úplně nastavené v nule a potom se rozhodlo, řekněme, abych neodkazoval se jenom na svý nějaký nasání vědomostí, tak třeba se odkážu na védy. Na védy. Ve védách je to taky poměrně dobře popsané tímto způsobem, že došlo k absolutnímu zapomnění a když se zapomněl ta prapodstata existence sama na sebe, tak zajímalo tu prapodstatu, jak se ta hra bude vyvíjet a co všechno se stane, když sám na sebe zapomene. A on chtěl sám si vyzkoušet všechno, co se stane. Když to řeknu ve védách, tak védy to popisují následovně. Brahma se strašně nudil a nevěděl, co má dělat. Tak ze sebe vyndal Máju jako bytost a poprosil Máju, aby mu vymyslela nějakou skvělou hru. A ona už nebyla v něm, protože už byla jako nová bytost a ona mu říká, dobře, stvoř svět, udělej ho takovej a takovej. A on ho teda vytvořil a říká, a co se bude dít dál? A říká, teď už nic. A vzala ho a rozsekala ho na 1000 kousků a hodila ho do té nové hry a říká, a teď si vzpomeň na to, kdo seš. Zase se znovu spoj do té jednoty. A on v tom zapomnění vlastně zkouší všechny ty možnosti. A proč ta Maja dělá? Proč je taková kurva? Není. Maja byla skvělá. Maja mu připravila nejzábavnější hru, kterou možná kdy hrál. Protože on ve svý podstatě... Na Holocaust, třeba? Ne. On, když si třeba jako absolutně sám v sobě, tak on už neví, co má dělat. A jeho zajímalo z božského principu, co vlastně všechno může sám sobě udělat a provést, když sám na sebe zapomene. Protože ta prapodstata existence je absolutně, může dělat úplně všechno, co může. A jedna z věcí, která byla, a znovu se odkazuju třeba i na védy, je, že zapomněl sám na sebe, a zajímá ho, co v tom zapomnění je schopný sám sobě udělat i neudělat. Co se bude dít, když si dá absolutně svobodnou volbu? Veškerý zlo jenom zvídavost? Počkej, když si ve své podstatě možná, že si udeřil hřebíček, teda kladívkem na hřebíček, že on jenom zkoumá, co se v tom zapomnění všechno může stát na principu svobodné volby. A když se podíváš na dějiny naší existence, na dějiny lidstva, tak zjistí, že jsou tam jak ty nejkrásnější, tak ty nejhrůzostrašnější věci. Cílem toho je teď, že už ho to nebaví a že by chtěl znovu snížit to utrpení na nezbytný minimum, protože zjistil, že v zapomnění při principu svobodné volby každýho si opravdu už vyzkoušel všechny ty extrémy, které šly, nabral určitý zkušenosti a teď řekněme, že by znovu chtěl dojít k poznání, nebo ta prapodstata existence, nebo to světlo, nebo ta energie, nebo jak bychom to řekli, se vrátit k harmonii. Ale ano, v jeho neskutečných možnostích on zkouší úplně všechno. Mhm. On může zkoušet třeba i to zapomenout sám na sebe, jestli to vůbec jde, protože on už si vyzkoušel všechno a teď si představ, že můžeš úplně všechno. A když můžeš úplně všechno, tak ti začíná bavit hra, kde nemůžeš nic. Kde se musíš držet podle absolutních pravidel. A on, kdyby do těch pravidel vstoupil a začal ty pravidla jakýmkoliv způsobem měnit, odpouštět nebo upravovat, tak ta hra ztratí smysl. Takže on tu hru nastavil jako absolutně spravedlivou, neměnou, v zapomnění a jeho cílem je, aby se znovu rozpomenul. A ta Mája z těch véd má jenom dvě přání. To je teda, co jsem si já nacítil jako z pobytu ve tmě. Jedno přání je, aby se skutečně rozpomenul znovu sám na sebe, kdo je, jak je napsáno v Delfách, poznej sám sebe a všeho s mírou. A to druhý, co myslíš, Kamile? Nevím. Ta Mája si strašně přeje, aby na to nepřišel. Protože jí ta hra baví, jeho taky. Jasně. Takže jsou tam dva cíle. Vzpomeň si na to, kdo seš, ty Kamile si na to vzpomeň, kdo seš, všichni si vzpomeňme na to, z jakého zdroje pocházíme. A druhá verze, pojďme hrát tu hru dál, protože nás všechny baví.
Protože nic lepšího skoro není. Nic lepšího jsme zatím jako skoro nevymysleli. Že se stal ten zázrak, že ta hra existuje. Protože třeba pro mě tajemství a smysl života je existence sama o sobě, život sám o sobě, to, že ta hra je a že ji můžeme hrát, to, že můžeme ochutnat borůvku i koláč, to, že můžu chytit svou manželku za ruku, svý děti, své přátele, všechny lidi, který jsem kdy v životě potkal, napříč, že se můžu projít lesem, že můžu dejchat, že s tebou můžu být ve studiu, že si o tom s tebou můžu o tajemství a smyslu života povídat. Vem si, Kamile, co to je za zázrak? My si můžeme tady dovolit povídat spolu o existenci a smyslu života a rozebírat, co vlastně smysl života je. Pokud bychom se vrátili ke zdroji a byli jsme zase absolutní jednotou, tak si o tom ani nemůžeme povídat. Ten Bůh nebude sám poznávat sám sebe a tímhle s ním prostřednictvím, tímhle s ním zrcadlením, on pozoruje, jaký sám je. Mm-hmm. Ale protože tomu dal takovýhle model tady do týhleho světa, že je to poměrně hodně hmotný, že máme tu ten krásný dar, že jsme v těch tělech, že se můžeme pohybovat a tak dále, tak on vlastně přistoupil i na tu hru, že ho zajímalo a možná, že to považuje i trošku už za to, že to přeťápnul, jaký to je, když dá svobodnou vůli, kterou chce zachovat, která je vlastně principem téhle hry pro kohokoliv z nás, ale chtěl by zmírnit utrpení, protože už ho to utrpení, řekněme, jako přestává bavit. A proto sem posílá různé avatary, a avataři jsou třeba, já nevím, Buddha, Kristus, dejme tomu. A mohli bychom jít do dějin dál a dál. Jasně. Ale pro nás docela dva známí chlapíci. Tak proto je sem posílá, aby se to utrpení zmírnilo. Mm-hmm. Ale zároveň nemůže zasáhnout ze zhora, protože kdyby tu hru začal měnit svévolně, tak ta hra ztratí smysl. Protože on je spravedlivý. On nemůže si dovolit cuknout ani o milimetr, protože by se ta hra zroutila. Takže může zasahovat jenom zevnitř, proto sem posílá tyhle avatary. OK, chápu trošku ten systém malinko. To s čím tam jako mám... Jo, počkej, jestli chápeme systém, jestli začínáme trošku chápat systém existence, tak jsme za vodou. No tak teď to vysvětlil. Ale tam prostě říkám, jako já třeba s tím jako mám fakt problém, jako teda to, že tam jako chybí úplně jakákoliv dimenze tragičná, jo. A konečná. Což jako, ale tady jsou dvě jo, polarity. Což jakoby je fakt jako velký problém, protože jako za prvý jako fakt nic není vážný. Všechno je jenom hra. Ano, je. Neexistuje prostě žádná jako fakt jako reálná tragédie v podstatě. Existuje. No to tomu povětí ne, protože všechno jako všechno. To není pravda. Všechno je to jako jenom hra, prostě a pak se to bude opakovat. Prostě. Počkej. Když to spáchám, pak ne, bude pes, ne. Tragédie je ta, že když ty něco uděláš tady v tom životě špatně, Kamile, tak tragédie pro tebe bude, že v tom dalším životě to budeš mít ještě trošku složitější. Jestli si ty emoce a pocity. No, a to může být úplně jedno. Jako. Tak jestli je ti jedno, že ti není dobře, jestli je ti jedno, že nemáš nohu, jestli je ti jedno, že ty trpíš depresema, tak potom si to tak dej. Jo, protože to jako ale, to není... A bude to ještě horší, jestli mi rozumíš. Kam až chceš dojít? Jestli je to jedno, tak potom můžeš dělat tyhle ty věci, ale musíš počítat s tím, že svět je spravedlivý a třeba další 3-4 životy prosedíš v psychiatrických léčebnách, ve vězeních, nebo sám někde v bytě a tak dále. No, a to jestli, pak... Ale jestli je ti to jedno, tak klidně to no, tak ne, dělej. On tam je prostě ten problém, že to celý stojí jenom na té víře, že fakt opravdu jako existuje něco jako nesmrtelná duše. Jo. Ale ta nabrala za ty léta a za ty generace a za ty tisíciletí emoce, máme nějakou DNA, máme nějaké zkušenosti a nějaký kluk za mnou přišel a říká, já se docela trápím po filmu. Já říkám, jak dlouho se trápíš? On říká, někdy celý odpoledne, člověče, někdy je to možná i celý víkend, já mám takový blbý situace. Já mu říkám, nedokázal by se trápit třeba celý týden. Ty člověče, o tom jsem ještě nepřemýšlel, možná bych se trápil celý týden. Jak je v tom je? No, je v tom blbě. Hele, můžeš se trápit klidně celý měsíc nebo rok. On říká, fakt jo. Hele, ty se můžeš trápit celý život a na konci si života říct, ty já jsem se protrápil celý život. A to on už se začal smát vlastně tomu svýmu přístupu a uvědomil se, že to je úplně zbytečné se trápit. Ta hra je kosmická hra, tenhle ten život, tenhle ta existence, tahle realita, tahle skutečnost, jakkoliv tomu chceme nazvat, tenhle ten film, tenhle to divadlo má svý pravidla. A jestli chceš hrát tak, že ti nebude dobře a budeš si uvědomovat, že tě to baví, tak si to hraj. Mě to nebaví, já chci být šťastný, spokojený, zdravý, mít kolem sebe krásnou rodinu, přírodu a tak dále a to je můj cíl. To se líbí mně v rámci téhle hry a jiný poznatky z toho nechci. Proto říkám, že tě mám rád, stejně jako mám rád kohokoliv jinýho a každý mu přeju jenom to nejlepší. Nemůžeš mít rád přes lidi stejně, ne? Můžu. Fakt jo. Jde to. Jako každý ho můžeš mít rád stejně. Jo. Nepředstavuj si to, mám rodina je jako jiný formát soužití například. Ale co se týká obyčejné lásky,
obyčejný lásky, obyčejný harmonie, tak si myslím, že všechny lidi na světě se můžeme naučit mít stejně rádi jako stromy, zvířata a tak dále. A to je ta cesta té harmonie. Není to hned, není to lusknutím prstu. Celý život se učím, všichni se celý život učíme, ale měli bychom si dokázat představit, že kohokoliv dokážeme obejmout. Buď v představě, anebo osobně. Mm-hmm. Protože nikdy nevíme, jakýma těžkýma situacema si ten člověk prošel. Já když jsem teď pouštěl ty filmy, tak za mnou přišli třeba paní, já jsem dával nějaký trička nebo lidi, aby mi řekli, jak se změnili. A já jim říkám, tak mi to řekněte, já vám tady dám tričko, tajemství a smysl života. A sdílení je strašně důležitá věc. Jedna paní mi například řekla před celým auditoriem. Já jsem se změnila tak, že v dětství jsem byla týrána, znásilňována a můj manžel se oběsil po narození našeho dítěte. Všem jsem odpustila, je mi 35 let a můžu žít dál. A může žít dál, protože odpustila. Jiná paní mi říká, vyrůstala jsem se 4 bratrama, otec mi celý život nenáviděl, když můj otec umíral, tak posledních 14 dní jsem byla s ním, prožila jsem s ním nejkrásnější období svého života, co se týká vztahu s otcem, všechno jsem mu odpustil a může žít dál. Dokud se nevyvážeme z těch všech vztahů a neprojevíme každému lásku, tak se nám to bude samozřejmě zrcadlit a vlastně nám všichni stále nás budou vztahovat do nějakých nebezpečných vztahů, ve kterých nám nebude dobře. I když si uvědomíš, že to je hra, tak mě v tom třeba není dobře a jako autor filmu nebo divadelní hry se to budu snažit přepsat a budu se snažit pochopit všechny lidi a všechny mít stejně rád, protože mi jenom zrcadlí to, co je ve mně. A ve filmu to taky nějakým způsobem zazní, vidíš jenom to, co je v tobě. Vojáci vidějí vojáky, zamilovaný vidějí zamilovaný, basketbalisti vidějí basketbalisty. A já, když budu chtít, aby skončily všechny války na světě, tak je to, že začínám u sebe doma v kuchyni a že nemám žádný konflikt s nikým, ani na ulici, ani ve městě, ani jsem nikdy nikomu nic neublížil, neukrad a tak dále, protože pak už s tím člověkem si nemusím vyřizovat žádné věci. A když já neuviním vojáky, nebudu sedět na úřadu a nebudu zapisovat, kdo jde do náboru, nebudu vyrábět zbraně, nebudu se toho účastnit, protože už ty vojáky neuvidím. Dobře. Já říkám, já s veškerým tím převtělováním mám prostě jako základní problém, že vlastně přijde, že ty lidi, kteří tomu věří, tak mají jako hrozně málo kritické myšlení a nenapadá, že prostě tohoto všechno má jako vysvětlení úplně jiný, že jo. Prostě máš jako opravdu spoustu falešných vzpomínek, máš tvůj mozek prostě skenuje obrovský množství dat, o který vůbec nevíš, že máš v hlavě, stačí jako malý impuls, prostě vyhazuješ najednou znalosti, které zalek jakoby nemáš, ale nemá to nic společného s žádnou minulostí. Prostě má to jenom společnost s tím, že ty jsi to neuvědomil důkladně. Jo? Prostě jako já ve svém taky mluvím cizími jazykama, jo, který neumím. Normálně. Mm-hmm. Prostě jako na tom není zvláštního. Prostě to je, a není to, protože mám žádný jako minulý životy. Prostě, jo. To říkáš ty. A co když se napadnou jenom věci, které jsi si prožil? Co jsou to jenom věci, které jsi mohl načíst? Ty přece, Kamile, nemůžeš nikdy v životě přijít na něco, co neexistuje. Ty si můžeš rozpomenout z filozofického hlediska jenom na věci, které existují. Jak by si mohl vytvořit v hlavě jakoukoliv představu nebo ve svém srdci, co neexistuje? Čili všechno, co se ti vybavuje v tom životě, si buď prožil, a nebo si se napojil na vědomí lidstva, to znamená na základní akášu nebo kompjútr nebo zdroj, kde ty informace bereš, ale pořád seš to ty, protože ty v sobě neseš celý vědomí lidstva za celou dobu existence a máš v sobě natažený všechny svý životy. Nakonec ve filmařině se to velmi často objevuje. Ale to určitě pravda není, že jo? Jako jak to říkáš ty? No není. Protože, jak to můžeš vědět? Tak protože prostě v rámci jako evoluce máš fakt nějakou emergenci, tady vznikají věci, které byste nikdy předtím nebyly, jo? Ale Kamile, jo? To říkáš ty. To je tvůj úhel pravdy a každý máme svoji pravdu. Jasně, ale to co jako vlastně popisuješ jako nějaká jako verze platonismu, vlastně jako předem existující vlastně ideje, které se z ní pak odvozují jako by nějaký daný věci. Platon byl borec. No, taky jako, že je to jako... Ale byl borec jako všichni ostatní. Taky se to jako dá. A ještě ti řeknu teda jednu zajímavou věc. Pravdu si vytváříme my sami a pravda je jenom věc, na který se shodne větší počet lidí, ale pravda může být absolutně jakákoliv a my si tu pravdu můžeme vytvořit, jakou chceme a můžeme si vytvořit jakoukoliv teorii, který začneme věřit. Někdo bude věřit v ateismus, někdo bude věřit v křesťanství, někdo bude věřit v islám, někdo bude věřit v to, že jsme potomci Anunnaki, někdo bude věřit, že jsme jenom roboti. Hele, těch variant je tisíce. No, ale někdo musí mít pravdu, že jo? Někdo musí nemůže to být jako naraz. Jako. To je ten paradox, to je ten paradox, kterýmu ty teď nebudeš věřit a já se s tebou o tom nechci dostat do rozporu. Můžeme věřit všemu naraz, protože všechno je pravda. Pokud tomu uvěří určitá skupina lidí a bude si tuhle tu pravdu pěstovat, tak do té doby to po ně bude pravda. Samozřejmě, že ta pravda, která je nad tím,
která vlastně nemá žádná pravidla, protože když se na to všechno pozneseme, tak vlastně opravdu žádný pravidla neexistují a ty my vytváříme až tady. Ten zdroj, ten původní zdroj je vlastně úplně volný a můžeš si vytvořit to, jak chceš a můžeš začít věřit, čemu chceš. Protože ve snu, který vytváříš a zhmotňuješ tady do toho světa, můžeš vlastně si vytvořit jakoukoliv iluzi, který začneš věřit. Ale to už si myslím, že jsem přesáhnul určitý mantinely. No, to je iluze, ale. No, je to iluze. A iluzi můžeš vytvořit na jakýchkoliv principech. To ty jako student filozofické fakulty bys mohl ještě přijmout aspoň jako teorii. No, ale budu odlišovat prostě iluzi a nějaký jako zavedenější poznání. Že? Co je zavedenější poznání? Pravda nad pravdou žádná neexistuje. Hele, vezme si třeba tu paměť vody, jo. To máš toho Masaru Emota, mm-hmm. Tam mluví prostě. Ten chlapík to v životě nebyl schopen prokázat, přestože byl o to xkrát prostě žádaný, nikdy to neprokázal. Neexistuje žádná aplikace jeho poznatků. Neexistuje žádná aplikace jeho poznatků, že kdyby to byla pravda, tak na tom děláš prostě Mailand a změníš svět. Jako. Neplatí to zjevně. Prostě je to podvodník. Proč myslíš? No, proč to nikdy nedokázal? Tak v tom případě já jsem taky podvodník, protože to nemůžu dokázat. Rozumíš, jako ty máš jednoduché podmínky, dvojitě zaslepený test, mocí kterých poznáš. Já ti rozumím. Jo? Já ti rozumím. A on to nebyl schopen prokázat. Kdyby to bylo, tak to bude zajímavý, ale prostě Kamile, není. Kamile. A velká část věcí, jako ty říkáš, jsou prostě jako too good to be true. Jsou jako takový jako hezký věci, který znají hrozně hezky. To hrozně pěkný, jako vrátím se zpátky, poučím se. Ale tam prostě chybí, tam opravdu jako chybí fakt jako ta tragičnost a finalita. Chybí tam vlastně to, jako to reální poučení, že prostě dobrý. Tady je nějaký konec, který je definitivní, prostě úplně. Nic se nezrodí, prostě není žádná nesmrtelná duše, prostě všechno, co, všechna tvoje mysl je produkt mozku. Prostě jako ledviny produkují moč, tak prostě mozek produkuje něco jako mysl. Mm-hmm. Jo? To jsou nějaký elektromagnetický signály, ty umřeš, disipuje to prostě do energie, tepla, konec. Tím to je veškeré zachování hmoty a energie. Žádný cel neexistuje. Není žádná duše oddělená od těla, prostě žádný stěhování duší do nějakých těl. Tvoje tělo produkuje tu mysl. Mm-hmm. Prostě jako žába má nějakou nervovou soustavu, prostě brouk a podobně. A kdo tu nervovou soustavu vymyslel? A kdo ten všechny ty zruchy vymyslel? A kdo sem dodal ty jednotlivé buňky a částice? Já ti na to řeknu takový vtip. Sejdou se vědci a jdou za Bohem. A říkají, Bože, my už tě vůbec nepotřebujeme, my už jsme na všechno přišli, my už to víme, jak to všechno je. Říká, jak to? A mu říkají, no my už třeba z hlíny dokážeme uplácat člověka. On říká, no tak se ukažte, pánové. No tak oni ty věci vezmou tu hlínu, začnou to plácat, že začnou mu ukazovat, jak to vědecky na to přišli. A on jim po chvíli říká, dobrý, pánové, ale prosím vás, vemte si vlastní hlínu. To je odpověď, celá moje odpověď na tvoje všechny tady ty věci. Dokaž mi, že ta hlína, že dokážeš rozebrat tu hlínu, že říkáš, že jsou to jenom nervový zruchy. Kde se vzaly ty nervový zruchy? Kdo je autorem těch nervových zruchů? Kdo je autorem té žáby? Kdo je autorem Nikdo tebe? Autorem. Nikdo. Tak potom souhlasím s tebou a líbí se mi to. Celou prapodstatou existence je nikdo. Podepisuju. Jo, a všechno. To je jako ta představa toho prvotního hybatele, prostě ona většinou jako končí u toho, že tam prostě začnou být jako nějaký jako. Ale kdo je pan nikdo? Rozumíš, kdo je pan nikdo? No ten říkám, pokud jako se vždycky věří nějakého prvotního hybatele prostě, tak tím pádem automaticky vždycky tam přijde jako ten problém prostě jako s tou jako úplnou jako vševědoucností, všemocností, celistvostí. Pak tam vždycky začnou vznikat hrozně jako logický problémy, ty vlastně jako přestane to celý fungovat v nějakou chvíli, jako automaticky. Jo, Ale přestane to fungovat, Kamile, jenom pro nás lidi, protože my máme určitý schopnosti si něco zapamatovat, něco vytvořit, něco analyzovat. A kdyby tady s náma seděli nějaký další věci, tak určitě budou mít ještě větší kapacitu paměti a budou nám tady vysvětlovat různé vzorce a tak dále. Ale já říkám, dokud někdo mi neukáže, že dokáže vytvořit hmotu, že dokáže tyhle ty věci jako opravdu analyzovat, tak pro mě je to zatím vlastně jenom jakási jenom teorie, že ten ateismus může nějakým způsobem fungovat, ale pro mě nefunguje, pro mě to všechno tohle to přesahuje. Ale vlastně ve své podstatě i Bůh se může rozhodnout, že si bude hrát chvíli na ateistu. To jako... Protože ho to bude zajímat. Jasně. Já jenom si říkám, to, co jako mně přijde, že ten film a tvůj světonázor je jako smontovaný z hrozně jako jednoduchých, líbivých pravd. Tady nejde ničím dokázat, protože prostě jakmile se kdokoliv zeptá, jako fakt ukažte to. Mm-hmm. Prostě. Jako, co bys si chtěl ukázat? To je všechno, to je takový, to je ta paměť vody prostě. To je jako, že opravdu jako fakt
jde jako vylečit rakovinu jenom myšlenkou, prostě v podstatě, jo. Že to jako nebylo fakt, řečený že, myšlenkou. Že, jako, že, no dobře, odpuštím, to jedno. Projdeš zdí ani prostě, odpuštím. Jo. Projdeš prostě zdí jen tak prostě, jo. Tak, když i toho Jelena Raka nebere nikdo vážně v té vědecké komunitě. Jo, on je pro smích těm lidem, jako, mm-hmm. jo. I ty ostatní fyzikové jsou jako pro smích tam. Prostě Deepak Chopra jako je vysmívaná osoba. Mm-hmm. Že to prostě kašpar, tebou, ale ne mnou. Který, ale je to kašpar, který prostě... Jako ale to si řek ty. Jo, protože, ty soudíš svět podle sebe. Ne, rozumíš, on jako on zneužívá pojmy vědy a používá je naprosto nevědecky. Prostě jako on z toho dělá básničky. Mm-hmm. Jako, když jako, když řekneš, to je kvantový, to je jako jenom slovo. Ty musíš jako říct, že když něco jako platí, tak to musíš jako ukázat, musíš jako dokázat minimálně matematicky. A on jako není schopen to, protože to neumí, že jo, protože jako to vlastně to jako není jeho schopnost. On to by protože reálnou znalost nemá, že jo. Ne. On jako nemá tu reálnou znalost. Ne, prostě, ne. To říkáš ty, abych se do téhle diskuze jo? asi a, jako, a tam jako to je ten problém, vlastně to co jako vidím, to, že to je jako vlastně fakt složený jako z too good to be true tvrzení. Mm. Ty jako jasně, že když si to vytvoříš jako systém, mm. a ty to máš jako systém, jo, mm. tak ono to jako funguje. Mm-hmm. Ten problém prostě jako je, že jako na většinu těch problémů, který tam jsou, ti odpoví, jako věda ti odpoví na něco, jako nějaká fyzika, na spoustu problémů toho, co ty mluvíš vlastně jako o tom, jak teda ty duše fungují, jak se vylepšujou, jak se poznávají, no. A ti stačí jako opravdu běžná standardní psychoterapie. Mm-hmm. Jako a to nepotřebuješ prostě jako žádný minulý životy. Mm-hmm. Ty naopak kazej, jako ty ničej tu možnost. To říkáš ty? Jo. No ne, jasně, ale jako, že to má jakoby, že to je fakt jako nebezpečný hrozně, jo, protože to znevažuje často utrpení šíleným způsobem prostě jako jo. Já nic neznevažuju, Kamile. No je to jako hele, je v tom normálně jako norma jako victim blaming, vlastně můžeš si za to sám, co se ti stane, že jo. Jako v tým momentálním životě, každý si může za to, život, ano. No ne, ale to že jako to že mě jako dítě, nevinný dítě, který se narodí prostě je naprosto nepopsaná deska, jo. Mě někdo znásilní, a to si můžu já, protože jsem to udělal v minulém životě. To je victim blaming, jako úplně čistý. Jako, mm-hmm. jo? To je prostě jako nechutný přece úplně. Prostě jako jo, nebo jako říkat lidem, jako že máš statisticky dáno, že když prostě jdeš, jako máš rakovinu a jdeš na léčení, tak máš statisticky mnohem větší pravděpodobnost, že přežiješ, takže to neuděláš. A to je v pořádku, ale? No ne, a to, že ty lidi jako, rozumíš, a ty jako vlastně... Ty... Ne. Jo? Kamila, teď ti mi podsouváš věci, které za A nejsou pravda a za B ti je chci vysvětlit. Dobře. Za A, třeba například s tou rakovinou, já tam v životě neříkám to, že to je jediná cesta. Já neříkám, že to je jediná cesta, ty říkáš, že to je lepší. Ty ukážeš, ne, to je lepší. Že ten jsem neřekl, že to je lepší, tak to čteš ty. Celý svět, který máš, soudíš jenom podle sebe. Všichni soudíme ten svět, nebo se na něj nazíráme, podle našich vlastních zkušeností. Jasně. Já ty zkušenosti na rozdíl od tebe mám úplně jiný. Řekněme, ty jsi kritický člověk, o toho jsi i kritik, na všechno nahlížíš analyticky, pragmaticky a tak dále. Já se snažím skloubit hlavu a srdce dohromady. To je první věc. Druhá věc, co se týká té rakoviny, tam nic takového nezaznělo. Je to příběh Brandon Bass, která napsala Cestu, která lékařsky má potvrzené a dotvrzené, že skutečně taková věc stala. To znamená, že ten nádor měla a ten nádor zmizel a je to lékařský ověření, napsala vlastně. O tom světový bestseller. Vlastně. Takže to je jenom. Takže ale to nemá žádnou. Jako, má to vypovídající hodnotu, no, že nemá. To, pomeň, nech mi nemá. To dopovědět. Že to lékaři prokázali. Takovýhle knížek, kdy se lidi dostali z metastáze, je víc a vyléčili se. Lidi, kteří za mnou přišli na přednáškách, mi řekli, že mají stejný příběh, jako měla ta Vicky. A poslední věc, a ta nejdůležitější je, že já vždycky říkám, a říkám to i ve filmu, že důležitý je vyhledat jakoukoliv pomoc, která ti pomůže, včetně lékařské, a ona jde za lékařem, tu pomoc vyhledá, konzultuje to, respektuje to a dokonce nechci prozrazovat, co se tam dál stane. Prostě to všechno jede v souladu, protože důležitý je požádat kohokoliv o pomoc, protože je tady určitá sounáležitost, ať je to psychiatr, ať je to doktor, ať je to léčitel, ať je to psycholog, ať je to šaman z ceremonií, ať je to rodina. Vždycky se musíme rozhodnout, a to je to nejdůležitější, někoho požádat o pomoc. To je k tomuhle tomu. Co se týká toho měření a tělen z těch věcí. Já když jsem dělal diplomovou práci na pedagogické fakultě, tak vedoucí kantor mi řekl, prosím tě, musí to být jenom čísla, které jsou měřitelné. Já říkám, když tady děláme jako náš obor je defektologie, vychovatelství spojený s psychologií a ze vším. Já si myslím, že bych ne, můžeš tam dávat jenom věci, které jsou měřitelné. No a když najednou seš vědec a dojdeš k nějakému poznání, jako Honza Rák, amygdalosvámí, Deepak Chopra a podobně, že pozorovaná částice se mění své chování podle pozorovatele. Což elementární věc. Což je elementární věc. Tak samozřejmě, že ty lidi se začnou na tu fyziku a na tu matematiku
dívat úplně jiným úhlem pohledu, protože ví, že při každém pokusu záleží i na pozorovateli a všechno není standardní a není to stabilizovaný. Takže najednou je tady skupina lidí a poměrně široká vědecká obec, to nejsou jenom tyhle tři lidi, co jsou ve filmu, co se jmenoval, tam je i Konstantin Korotkov a další mimo film, který se zabývají kvantovou fyzikou, někdy dokonce tvrdí, že se koukáme na hologram a tak dále, vytváří jenom nový poznatky, kterým došli. A oni se přece nemůžou zastavit u Newtona a říkat, jasně, a říkat tyhle ty věci. Čili oni potvrzují to, co můžou potvrdit, a kdám, kde už to nemůžou potvrdit, tak vznikají určitý nový poznatky, a to už jedno, jestli v CERNu, protože taky tam objevují stále nové věci a tak dále. Ale ta hra je přece úžasná v tom, že já respektuju ateisty, respektuju vědce, respektuju lidi, kteří jsou, řekněme, religiozní, kteří mají prostě nebo filozofii, nebo psychologii, že respektuju absolutně všechny, a ta hra je v týhle ohledu absolutně pestrá. A já nabízím jenom jednu z variant, jak by svět mohl vypadat, kdyby jsme do našich životů víc zapojili srdce a nejenom analytický mozek. Ale zapojit i analytický mozek a být v rovnováhu ze srdce. Ne, tak samozřejmě jako většina doktorů ti jako potvrdí prostě vliv psychiky na léčení. Jako, přední český onkologové, přední český onkologové, čet jsem to v Mladý frontě, když si asi minus 15 let, řekli, na jména si nespamatuju, ale řekli, že 98% vzniku rakoviny je důsledkem našeho chování. To je známá věc, to není ten rozpor, jo? Rozpor je jako v tom, nebo rozpor. Máš nějakou pravděpodobnost, prostě, jo. A to, když máš rakovinu a jdeš na konvenční léčbu, ano, tak máš výrazně větší pravděpodobnost, že přežiješ. Naprosto výrazně větší, prostě 100% celá, to, fajn. A to, že jako někdo přežije bez toho, mě jako taky zmizelo větší znamínko na hlavě, z ničeho nic, aniž bych dělal cokoliv se svým životem, prostě zmizelo. Tak jako to přece jako není jako důkaz toho, že jsi jako vyléčil myšlenkou. To je prostě jenom to, že to zmizí, ale to není důkaz, že jsi vyléčil myšlenkou. Tak jestli chceš pracovat na principu, že něco prostě jen tak zmizí, tak si v tom žij. Já si myslím, že to je tím, že jsi k tomu přistoupil jinak. A jestli naše tělo je odrazem toho, jak se chováme, v jakých jsme z toho jich vazbách, a už například doktor Vogeltanz se tomu před 30 lety zabýval v knize Co s vámi, doktore, tak on přestal fungovat jako doktor, protože řezal krční a nosní mandle a ty nemoci se dostávaly těm dětem jinam do těla. A vykašlal se na to. Jo? I jako někteří kapacity, který, ať už jsou to doktoři, fyzici, věci a tak dále. Já tomu rozumím. Ale Kamile, znovu upozorňuji a znovu to chci zdůraznit. Je úplně v pořádku, že vyhledáš pomoc, nesmíš udělat jenom jednu věc, vstoupit znovu do starých časů. Je jedno, jestli ti pomůže chirurg, psychiatr, léčitel, psycholog, šaman nebo rodina. Vylečíš se jakýmkoliv způsobem. Konečným doktorem seš ty. A pokud dál budeš praktikovat ten předchozí život, tak ten doktor, co ti pomohl a prodloužil ti ten život o 2, o 3, 4, 5 let, tak se do té nemoci vrátíš. Jednoduchý příklad. Otec mý kamarádky, dvojitej bypass srdce, doktor mu řekl lapidární věc. Prosím vás, nejeste už tolik vepřovýho, tlustýho, tučního a tohle, nebo se má ty cévy znovu ucpou. On neuposlechl po léčbě, úspěšný léčbě od doktora. No a umřel, protože znovu začal jíst všechny tyhle ty věci. Doktor, doporučuji všem, navštěvujte doktory, navštěvujte koho chcete, všichni vám pomůžou. Ale konečně... Všichni stejně ne, určitě. Počkej. Tak máš různý šarlatány přece, jako připouští, že existují šarlatáni, ne? Ale i mezi doktorama jsou šarlatáni. No, ale připouští, že existují šarlatáni. Tak znovu, připouštím, že i mezi doktorama existují šarlatáni. Ale primárně víc mezi těma jako... Ne, to nevím, jestli víc... To jsou větší šarlatáni. Počkej. Připouštím to, že například můj kamarád chodil k zubařce, která nebyla zubařkou asi 10 let. Prostě si vymyslela, že je zubařka a měla normální ordinaci. Jasně, a takový ty filipínský jako léčitelé, co tahají ty střeva umělý. Je to daleko jednodušší. To jsou ty větší šarlatáni, ne? Já nevím, jestli větší nebo menší, ale určitě... To je jasný, ne? Počkej. To je úplně jasný. Nepodsouvej mi věci, které... Já říkám, že to je úplně jasný. Já si vybírám jenom lidi, na který mám doporučení. Jo. A já to, co ty mi podsouváš, tak u těch lidí jsem v životě nebyl. A asi nebudu. No ne, ale jako... Nebo vysvětluji ti to.
Já půjdu k jakýmukoliv kamarádovi, doktorovi, psychiatrovi, šamanovi, příteli, psychologovi, léčitelovi jenom na doporučení, že ten člověk má úspěch a že to dokáže. Okay. V tu chvíli pro mě není šarlatán, ale je pro mě regulérní psycholog, léčitel, chirurg, kdokoliv, kdo to pomůže udělat perfektně. Takže pro mě není nikdo šarlatán a pro mě můžou být všichni šarlatáni, jestli mi rozumíš. Pro mě je důkaz toho, jestli někdo je fakt dobrý. Tam jde jako o jednu věc, která jako mě... Kdy se u tebe objevuje skepse? Tak, teď mě musíš chvilku nechat přemýšlet. Jo, protože já tě dám prostor plný, jo, ale Pojdej. Prostě pro mě to tak, že jako... Já si jako fakt uvědomuji, že jako opravdu spoustu věcí v životě nikdy nepoznám, i když prostě budu studovat, tak se jako budu snažit jako libovolně prostě, jo. A samozřejmě jako moderní věda naráží prostě na hranice toho, že opravdu jako spoustu věcí není schopná vysvětlit. Vidíme, že vlastně jako většina tím více jako těch tajemství do určitý míry jsme jakoby omezený fakt jako svým vlastním intelektem, jako tím, jaký máme právě jakoby těla a tak dále, jo. A samozřejmě jako kdykoliv jako někdo přijde právě jako s tím, že jako to je řešený převtělením, prostě toho to jenom síla myšlenky nebo podobně. Jako máme, jo, ten minulý život je prostě, voda na nás jako reaguje jako nějaká jako vědoucí, no my se ovládáme, jako že jsme voda, jako ovládáme se svoje těla nějak vnitřně a takhle. Já vždycky na to říkám, za prvý, jako jak to víme, a ta skepse prostě zůstává jako ve stylu, k čemu mi to extra bude, prostě, když jako na všechno tyhle ty věci mi stačí normální tradiční filozofie, která není ezoterická, která nepotřebuje říkat, že nějaký tajemství odhalila, která vůbec nemusí znát jako něco, co je fakt jako transcendentální. Co považuješ za tradiční filozofii? Hele, já jsem... Ničeho? Nebo koho? Já jsem v podstatě taková jako kombinace, říkám, jako v existencialismu, poststrukturalismu. A myslíš si, že existencialismus je klasická filozofická linka, která uspokojí všechny lidi na světě? Neuspokojí, protože... Není ten svět krásně barevný, že se navzájem poznáváme, drž si, co chceš a buď si, jaký chceš, já zůstanu, jaký chci. Já si od tebe beru to nejlepší, co se mi na tobě líbí, vem si ode mě to nejlepší, co se ti líbí a nemusíme se vůbec o tom přesvědčovat, žijeme si ty svý životy tak, jak chceme. Jo, ale tam, říkám, tam prostě jako ten problém, že ti fakt jako by někdy... jako mizej právě jako by ty dimenze, jo, tímhle tím, protože když máš pocit, která že jsi dimenze, jako... počkej, aby jsme rozumíš, se udrželi. Já se k tomu dostávám. A když jako opravdu dokážu jako všechno vysvětlit prostě minulýma životama, reinkarnací. To všechno nevysvětlíš. Jo, když jako mám pocit, jako že vlastně takhle strašně jednoduše to funguje, to strašně jako je to hrozně jako primitivní. A ty vlastně. To jsi složitý. Jo, no ne, mě jde o tu definitivu, že ty prostě, ty, když máš definitivu, furt se můžeš chovat eticky, furt máš závazek, prostě. Nepotřebuješ tomu žádný budoucí život, prostě nepotřebuješ jako se říkat, co bude v budoucím životě. Prostě tenhle ten život je jeden pokus. A to stačí, jako, aby se choval eticky. Jo. To, že prostě jako to máš pořádku. Nějaký trauma z minulosti, tak opravdu se týká toho, co si můžeš dobře pamatovat. Hmm. Většinou prostě jdeš jako někam k dětství. Hmm. A ty se tou běžnou psychoterapií toho zbavíš. Nebo to je žádný minulý životy. Prostě normálně běžnou psychoterapii se to zbavíš prostě, když máš debilní... Zbavil se z všeho běžnou psychoterapii. Když máš debilní... Já se to tomu dostanu. Když máš jako debilní zlozvyk, prostě použij behaviorální kognitivní terapii. Když máš prostě hlubinný věci, nechceš to jenom překrýt, tak prostě musíš jako jít do té hloubky s tou psychoanalýzou. Třeba, jo, nějakou variantou. Jaký je rozdíl mezi psychoanalýzou, regresem, rodinnýma konstelacemi, to je víceméně hodně podobný. Není. Dobrý. Má to jiný jako, názvy. Tam to vlastně vytváří jakoby ty fikce, které ty nemůžeš jako ničím dokázat. Něco prostě, když jako opravdu máš jenom běžnej rozhovor sám sebou, tak to dokážeš bez toho, než bys potřeboval. Co je běžnej rozhovor sám se sebou? Ty tady běžná introspekce. Běžná jasně, introspekce, ale běžná introspekce, která se probíhá pod dohledem někoho, kdo je vůči tobě neutrální. A co je introspekce? Introspekce je vlastně už svým způsobem regresní terapie, kdy ty v rámci jednoho svého života analyzuje a děláš si psychoanalýzu svýho nějakého určitého období. Ano. A pak jsou lidi, kteří můžou si sáhnout i do minulých životů, ať už archetypálně, vzorově, anebo ať už skutečně podle prožitek životů a vzpomenou si jenom na to, co skutečně prožili. Ale okamžitou obžitvou to nepotřebuješ, jo? Potřebuješ jenom svý vlastní poznání, potřebuješ se rozhodnout na principu Schrödingerovy kočky, čemu chceš věřit a čemu nechceš věřit. A když se jednou rozhodneš, že ta kočka je živá nebo mrtvá, tak budeš věřit té teorii, který právě věříš. A ty si můžeš vybrat, jakoukoliv chceš teorii a můžeš být zastánce mrtvý kočky, anebo můžeš být zastánce živý kočky. Můžeš si prostě vybrat. A já ti říkám, vyber si, co chceš,
žij si, jak chceš, poznávej si, jak chceš a mě nech poznávat tak, jak já to chci a žít tak, jak já chci a udělejme to vůči komukoliv, kdo tady na té planetě je, ať si každý z toho přebírá to nejlepší, co může. Analyzujme se do hloubky ve filmech, v knížkách, v životech a tak dále, jak to nejdál jde. A pokud nás někdo... Hele, je možný, že teda nějaký to přesvědčení blábol? Úplnej. Hele. Je to možný? Je možný, že lidi uvěří i blábolu. Jo. Lidi třeba to je ten problém, který máš jako zápolím, protože rozumíš, můžu, já nemám problém, já to řeknu teďka já, jo. Dobře. Ten problém, jako rozumíš, tam jako jde o to, já nemám problém s psychosomatikou jako obecně. Nemám problém jako s psychedelikama, protože jako víme, že to jako existuje, funguje fakt ten mozek, jako potom se pracuje jako nějak jinak prostě, jo. Jako, tohoto nejsou jakoby ty problémy, jo. Problém prostě jako je, že opravdu, když jsi Deepak Chopra, tak můžeš říkat hrozný bláboli, které jsou absolutně nelogický, absolutně nevědecký, nedávají vůbec žádný smysl, je to jenom dobrý přání, je to jenom jako přání nějaký a nemůžeš to ničím dokázat prostě. On nemůže mít v tomhle tom jako žádný reálný úspěch prostě, vlastně. Je to jako fakt jenom jako hezky znějící věci. Ale nic to neznamená, jo, prostě. Tady ti nějaký Henry Montfort bude říkat prostě jako já nejím a pak není ochoten udělat jediný jako průzkum, že nejí. Jasmušin, od ní on má mít jako nějaký prostě vedení, tak to odmítla, byla odhalená prostě jako podvodnice. Proč? Jako, no jsou to podvodníci. Tak můžete říct něco? Jsou to podvodníci. Dobře, že? Tak já jsem 50 dní nejet. A podvodník nejsem. Ale 50 dní přežiješ, jasně, že přežiješ. A po 50 dnech... 50 dní přežiješ. Ne, já jsem čet, můžu. No, já ti říkám, že přežiješ, počkej, to je v pohodě. Dobře, to říkáš to ty, ale já jsem čet knížky, že 30. den je životu nebezpečný, nebo 20. den. To se dá přepnout, jako tak musíš jasně, odhalíš tu hranici. Jasně, dá se to přepnout. A já jsem se těch 51 dnech toho půstu napojení na pránu nači cítil absolutně svobodně a udělal jsem si úplně svobodný rozhodnutí, protože jsem chtěl vědět, jako když je Henry Montfort ve filmu, jestli to jde, že se vrátím kvůli socializaci, že jsem nebyl s rodinou na snídaních, na večeřích, na obědech, tak jsem se vrátil k úplně normálnímu žití a chtěl jsem znovu ochutnávat borůvkový koláče. Ale vyzkoušel jsem si, že bez potravin lze existovat. Ty dlouhý pusty existují, ale nemnohaletý prostě. Ale já znám lidi, kteří... A nemůžou nepít vodu. Dobře. A já... Oni to tohle tvrdí. Počkej. To tvrdí a provádí. Ne. Jsou to podvodníci. Kamile, z tvýho hlediska je to podvodník. Podvodník je pro tebe skoro každý. Ne, já tě přitom samozřejmě nechám. Já jsem si ty... Není každý. Tak říkal si teď skoro, vlastně si řekl, že Deepak Chopra je podvodník. Nepochybně. Fajn, pro mě to podvodník není. Stejně jako všechny ty lidi... Ale ne podvodník, je to žvanil. Je pro tebe žvanil. Je žvanil pro všechny věci, které rozumí... Jako ale ne, a řeknou, ne, že on říkal, neříkej všechny. Neříkej všechny. To je autor, který prodal 100 000, ne-li miliony knížek. Je respektovaný. Dokonce, není respektovaný. Počkej, je respektovaný, byl poradcem, myslím si, že i jednoho z prezidentů. Je respektovaný mezi sportovcema, je respektovaný mezi celebritama, je respektovaný mezi vědcema některýma. Stejně jako já respektuju úplně jiný lidi a i v muzice pro někoho někdo může být čašek a pro někoho může být někdo génius. Všichni jsou to géniusové, protože nabízí alternativy toho, jak ten vesmír a svět může vypadat. To ty máš svůj vytvořený... Alternativ je nepochybně mnoho, jako není jako jeden správný způsob tak, života. A ty máš vytvořený nějaký... Nemůžete jako prostě říct, hele, to, že ti jenom řeknu, že jako já jsem nejovlivněný jako existencialismem, poststrukturalismem, je samo o sobě rozpor, že ty obory prostě, nebo ty směry jako nespolupracují, oni jako nejsou jako stejný prostě vůbec. A kdyby tě to nezajímalo, tě to nezajímalo, tak se mnou už tady 2 hodiny nesedíš ve studiu a neposloucháš. Já se snažím právě dospět, jako říkám tomu, jako kde u tebe přichází ta skepse, teďka ta otázka se vrací, a jestli pro tebe něco je blábol. Takže 2 otázky. Tak začnu tím blábolem. Blábol samozřejmě je pro mě to, když mi někdo řekne, že si mám nasadit roušku a budu zdravější. Ale někdo to chce vyzkoušet a stane se to. Blábol pro mě může být to samý, že mi někdo řekne, že si mám nasadit červenou čepičku. Nebo blábol pro mě může být to, že tohle území je pro mě tak důležitý, že kvůli tomu ztratím 100 000 lidských životů. To jsou pro mě bláboly. Ale někdo se proto rozhodne a začne to prosazovat. A takových blábolů, kterým se uvěří, jsou miliardy. Nejčastěji se s tím setkáváme v politice, ve vědě, ve filmu, v umění, ve školách, kdekoliv. Jakýkoliv blábol z toho můžeme udělat náboženství. Z jakýhokoliv blábolu. Je to tak. Co je pro mě skepse? No, předtím si říkal, že skoro všechno je pravda. Ano, ale ten blábol jsem řekl, že se pro někoho může stát pravdou. Rozumíš tomu? No, ale tím pádem není pravda.
pravda, když se to na to... sebe obelhává. Takhle, to když pravda. Se na to povzneseme, když se na to úplně povzneseme, tak žádný pravidla nejsou a tu pravdu my si tady vytváříme, to, čemu chceme my tady věřit. Jasně. To, čemu chceme věřit. A to, čemu uvěříme, tak se bude podle nějakých základních pravidel existenčních, to znamená podle nějakého softwarového programu, který umožňuje tu hru a má určitý mantinely, tak v tom si můžeme hrát, jako když si vezmeš nějakého paňáčko, půjdeš s ním do hor, půjdeš s ním do města, vezmeš auto, popojedeš s tím autem, půjdeš do města a tak dále. Můžeš si v rámci té hry dělat, co chceš podle určitých pravidel, které jsou nějakým způsobem takhle ohraničení, řekněme nějakým mantinelem a ty v té hře seš tak dlouho, ale někdy se ti může podařit, že vystoupíš i mimo vůbec to pravit, mimo tuhle tu existenci, mimo tuhle tu hru. To je jedna možnost. Takže každý blábol se může stát pravdou. Pro někoho. Pro někoho. Okay. Pro někoho. Dobře. Jo? Jo. A ta skepse. A ta skepse, to je velmi těžká a náročná otázka. Skepse na mě nastupuje v okamžik, kdy mám pocit, že bych chtěl někomu sdělit moji vnitřní představu světa, kterou já mám, a ten zbytek světa, přestože to myslím tak, že to myslím dobře pro sebe i pro ostatní, nemusí být přijatý. To je pro mě skepse. To je skepse vůči tomu, že někdo tobě uvěří. Skepse je to, že... Já nevím, co si vlastně představujeme pod pojmem skepse. Zkusíš mi to rozklíčovat, co si představuješ pod pojmem skepse? Já tomu rozumím všeobecně, jako že mám v něco jakoby nedůvěru, že mám něco, mi přivádí smutek, nebo jak to myslíš? Skepse, tak jako by asi by byla v nějaký tradici filozofického myšlení, tak je v podstatě přístup, který ti říká, mám o tomhle, jako je tohoto moje přesvědčení odůvodněný nebo není odůvodněný. Takhle to myslíš. Jo, je to odůvodněný přesvědčení nebo není. Jak velkou jistotu v tomhle to mám nebo nemám. A ty se nemůžeš mít, jako nemáme ty úplně absolutní jistoty, oni se dospívají k tomu, že finálně jsi ve všem skeptický úplně. Takže skepse a skeptiv dává rovnítko. Ale je to odstupňovaný hodně, protože někdy musíš říkat, že jako prostě já jako fakt věřím, že jako zítra vyjde. Pozor, ale pro mě jsou teď důležité dvě věci, jestli mezi slovo skepse a skeptik dáváš rovnítku, protože skeptik je pro mě jiný člověk než skepse. Ne, určitě jako takhle, nebavíme se teďka o jako klubu skeptiků Sisyfos. Jo? Bavíme se o skepsi jako druhu myšlení, který se ptá, jak můžu něčemu věřit. Jestli to má vůbec význam. A jak moc jakoby, tomu, s tím můžu jako nakládat prostě. Jestli to má význam to, co dělám. Jestli to má význam v podstatě. Jo? Určitě, jo? Já bych to srovnal možná se slovíčkem pochybnost, protože my naplňujeme jednotlivý slova určitýma významama. A co se děje v dnešní době, a dělo se to vždycky, že my dokonce někdy, ztraceno v překladu i v češtině, se teď můžeme ještě chvilku bavit o tom, aby jsme definovali slovo skepse tak, jak to chápeme. Teď jsem to pochopil, že to víc myslíš jakoby pochybnost, ano. Jako určitá pochybnost, a pochybnost je pro... metodický tázání, po základech mýho vědění a přesvědčení. Tak v tom případě je to pro mě hnací motor, abych sám sebe osvobodil z tohohle z toho zajetí, abych neustrnul v určitý mramorovosti a je to vlastně pro mě do určitý míry radost z toho, že něco vznikne a že něco překonám. Kdybych ale použil víc to slovo skepse ve srovnání a ve spojitosti se slovo skeptik, tak tohle to slovo už... dávno opouštím, ale stále respektuji jeho význam, neboť může být i ochranným valem před nějakým počínáním, který by mi mohlo přivodit určitý nebezpečí. Rozumím. Já ti rozumím taky. Já jsem teďka vlastně finálně spokojený, dělali jsme to, chápu, že to je dlouhý prostě a chápu, že prostě třeba spoustu lidí to může být až jako na hranici koukatelnosti. Ale potřeboval jsem se prostě někam dostat, jo? Protože já znovu jako říkám, prostě jako já opravdu o některých lidech, kteří tam jsou, jako hluboce pochybuju v tom filmu. A ty to je tvé právo. A myslím, že jsou opravdu šarlatáni a darebáci někteří z nich. A někteří jsou úplně jako legit. Jo? A teď pro mě z nich ani jeden není darebák, ani jeden z nich není lhář. Všichni jsou to bezvadný, krásný bytosti, protože vyjadřují jen svůj pocit pravdy a nabízí jen svůj pocit pravdy. A s těma lidma, kterýma jsem se setkal osobně a projel jsem s nima buď ku světa, nebo jsem s nima udělal osobní rozhovory, tak jsou to pro mě všechno respektovaný zástupci určitých názorových hnutí, který víc otevírají srdce a myšlení k tomu, co vede k harmonii. Okay. A harmonie je pro mě strašně důležitá věc, protože pro mě
toho druhýho už bylo strašně moc. Takže já si teď vlastně přeju, že každý ráno bych se chtěl probudit v té nejhlubší meditaci, kterou dokážeme udělat, což je náš skutečný život, protože když v téhle meditaci zasadíme strom, tak ten strom skutečně vyroste. V žádný jiný meditaci ten strom nevyroste. Vyroste jenom v hrubohmotné realitě, to je naše realita. A my tu hrubohmotnou realitu můžeme zjemňovat tak, aby jsme dosáhli vyváženosti mezi duchem, neboli srdcem a naší hmotnou podstatou. A v tu chvíli, kdy se dostane do rovnováhy, tak nikdy už nikoho, Kamile, neoznačíš tímhle s tím slovem, protože v jeho očích uvidíš sám sebe. Nejsem si úplně jistý. Na to ti to tady podepíšu 10krát, že všechno, co vidíš v životě, je jenom odraz toho, co je v tobě. A znovu zopakuju, když budeš voják, uvidíš jenom ty vojáky. Když budeš kritik, uvidíš jenom kritiky. Když budeš... Já nevidím jenom kritiky. Já vidím ale to se bráníš teď ty. Ne, já vidím rozumný lidi, vidím šarlatány, prostě vidím lidi, kteří jsou jako úplně dementní. Já prostě. Jsem mluvil o basketbalistech, já jsem mluvil o dalších věcech, já jsem mluvil o vojákách, já jsem mluvil o kritikách, já můžu mluvit o zahradníkách, já můžu mluvit o veselých lidech. Uvidíš jenom takový lidi, kteří jsou v tobě. A jedinýho člověka, kterýho za celý život změníš, seš jenom ty sám sebe, je výhradně nikoho nikdy jiného nezměníš. A ostatně už Božena Němcová říkala, že láska se nevyprosí ani nevyhrozí. A nic si v životě nevyprosíš ani nevyhrozíš, ani na sobě, ani na dětech, ale můžeš se tím stát. Bez jakýchkoliv prozeb a vyhrožování. A když najednou uvědomíš si, že seš ty ta jediná bytost, kterou můžeš změnit za celý život, začne se měnit kompletně celý tvý okolí a celý tvůj svět. Tak to prostě je a tak to bude. Já ti vřel doporučuji jednu knihu, Kupci svou revoltu. Jako slavná kniha o tom, která dokazuje velice hezky, že jako ta ideologie mění sama sebe, je strašně neúčinná, neuvěřitelně. A že jako jediný, co je opravdu účinný, reálně, co fakt jako mění svět, je změní zákonu. Změní zákon, který se přizpůsobí. To ti řekl z jednu chytrost, strašně zajímavou věc. Že prostě jako, to by fakt jako neuzraje a ve všech fakt neuzrálo to, že chtějí zrušit otroctví. Jakmile zrušíš, tak se něco fakt stane. Dobrý, tak já ti na to... Ta změna prostě, ty silné změny nepřichází z žádného vnitřního popudu. Jasně. Ty silné změny prostě přichází z vnějších popudů. To je ten for celý, jako jo. Že ty vnitřní věci pro tebe, to je jako zajímavý. Ale proto se to absolutně nezajímavý. Jasně, protože každý žijeme... Rozumíš, jako ty... Já ti rozumím. Jo? Každý žijeme ten život sám za sebe. Já ti nebudu doporučovat třeba Sokrata od Dana Milmana nebo Chatrč od Williama Paula Younga a tak dále. Já ti doporučím Tajemství a smysl života film. Protože nic jiného ti doporučit nemůžu, protože jsem to vytvořil sám za sebe. Ale řekl si tam jednu krásnou věc, že to všechno vzniká zákonama. Co je vlastně zákon? Zákon i v biblickém podání, zákon v dnešní době. Je to vytvoření něčeho, z čeho začínáme mít strach, aby jsme se neprovinili. Když tyhle zákony vůbec nevytvoříme, možná si ani neuvědomíme, že ty zákony mají existovat. Takže když mi doporučuješ revoltu, já ti na to rovnou odpovídám, nevytvářejme zákony, aby jsme je museli anebo nemuseli porušovat, protože každý zákon například neuvidíš kotníček jakékoliv ženy, tak někdo začne dělat problém z toho, že někdo viděl kotníček nějaký ženy. Nepokradeš. Nebo to je soudobý jakýkoliv zákon. Co když ten zákon zmizí a nikoho nenapadne slovo, že by někoho mohl okrádat, protože vůbec to slovo nebude znát. Že to vymizí úplně ze základního myšlení lidí, tak se tím nebudeš zabývat. Jakmile tam dáš nějaký zákon, který tě omezuje v jakýsi svobodě a svobodný myšlení mimo harmonii, tak znovu vytváříme tenhle ten konstrukt, ve kterém se pohybujeme, konstrukt strachu, protože máme určitá omezení. A když už ty omezení nefunguje, tak se začnou vymýšlet další různý konstrukty, aby se lidi báli. A když už nejsou zákony a konstrukty, tak se začnou vymýšlet věty. Pozor, klimatické změny. Pozor, vojenské nebezpečí. Pozor, nemoci. Pozor, ekonomická krize. Pozor, budete mít málo peněz. A pořád tady funguje ten obyčejný krásný princip Otto von Bismarcka, politika cukru a biče. My vám něco dáme, ale trochu se bojme. Takže pro mě zákony jako takový vlastně je to premise toho, aby jsme vytvořili jakýkoliv pocit strachu a začali jsme se tím řídit. Ale to už se bavím v určitým nějakým vyšším levelu, který možná je v současné době absolutně nepochopitelný a každý mi bude argumentovat, že zákony jsou třeba. A já říkám, řekněme, a není to z utopistického hlediska, je to z hlediska srdce a čisté harmonie. Čím méně zákonů vytvoříme, tím společnost bude harmoničtější. Čím více projevíme svobodné vůle, čím více se budeme chovat v malých celcích,
čím méně bude z odpovědností vůči druhým a vytvoříme si daleko větší z odpovědnost vůči sami sobě, tím ta společnost může rozkvést. A když rozkvete společnost, znamená to, že rozkvétáme my sami v sobě. Protože my si v sobě vytváříme ty zákony, které chceme respektovat. A když si v našich srdcích vytvoříme ty nejkrásnější zákony, tak bude i nejkrásnější svět. OK, já teďka se snažím psát jednu knížku o utopích a dystopích. Tak jako, se tady s těmahle věcma jako dost jako potýkám. A jsem řekl, mám nějakou víru lepší svět, akorát jako, nevěřím tomu, že to začíná v lidském srdci. Tomu prostě nevěřím. Tak vidíš, tak jsou tady dva lidi, kteří proti sobě sedí, jeden v modrým, druhým v černým, každý jsme nějaký. Souhlasíme s Miyazakim. Souhlasíme jako s vírou v lepší svět, ale ta cesta bude jinudy. Ale to říkáš ty. A pro mě ten svět taky půjde jinudy. A někde se potkáme a někde se nepotkáme. A je tady úplně už fantastická věc, že se vzájemně doplňujeme, že se vzájemně obohacujeme. A každý si z toho vezmeme to nejlepší, co jsi mi řekl ty, já si z toho vezmu to nejlepší a budu rád, když si i ty ode mě něco vezmeš. Něco jsem si vzal, určitě některé věci se mi trošku posunuli. Takže to prostě všechno takhle bude a mně se posunulo teď ta věc, že jsou tady pořád lidi, kteří to kritické myšlení a který je do určitý míry, když bude v souladu s tělem celém, protože ono není důležitý naučit se výhradně hovořit srdcem. Srdce je prostě jako... Srdce tě nedovede do konfliktů, srdce tě nedovede do válek, srdce tě nedovede do hrozivých situací. Ale musíš mít samozřejmě zapnutý i ten mozek, který říká, když si sáhneš na rozpálený vařič, tak tě to spálí. Srdce řekne, miluji rozpálený vařič možná a tak dále. Takže ta kombinace měsíce a slunce, řekněme hlavy a srdce našeho celého těla, teď ty víš dobře, že dejcháme celým tělem, pijeme celým tělem, cítíme celým tělem. Takže když se naučíme chovat intuitivně celým tělem a přemýšlet v moci přítomného okamžiku, to znamená právě teď srdcem, celým tělem, tak se dostaneme do takzvané synchronicity. A synchronicita je projevem dokonalého života. Když se ti do života dostanou synchronní věci, tak znamená to, že jedeš ten svůj život přesně to podle toho, jak jsi vytyčil, a všechno se ti bude dít absolutně přirozeně. Budeš potkávat lidi, který jsi myslel, že nepotkáš, dostaneš smlouvy, který jsi myslel, že nedostaneš, budeš na místech, kde jsi si myslel, že nikdy nebudeš. A všechno ti takzvaně bude celý den vycházet, protože ty v moci přítomného okamžiku, aniž by si byl zatížen minulostí nebo budoucností, se chováš tak, jak jsi to naprogramoval, nejseš tím ovlivněný a jedeš a najednou ti to všechno krásně klouže, protože nejseš ovlivňovaný minulostí ani budoucností. A naučit se žít v moci přítomného okamžiku intuitivně od srdce, a teď vychází celé tělo, je možná celé řešení existence lidstva, aby jsme si přestali ubližovat, aby jsme žili v harmonii, aby jsme žili prostě nádherný parádní svět, který se nám všem do posledního bude líbit, protože já už jsem to říkal, jsme rozdělená jednota, kdy záleží na každém z nás, na každém detailu. Takže já respektuju tebe, ty respektuješ mě, respektujeme si všichni navzájem, ctíme jakoukoliv formu živý existence a všichni si tady tu hru harmonizujeme, učíme se jeden od druhého a přemýšlíme třeba o tom, co ten čmelák zrovna teď pro nás dělá, anebo na jaře bude dělat jako první jarní opylovatel a že díky němu opravdu budeme mít ty třešně, díky čmelákům jabka, díky, já nevím, rozkvětu kytky, celý ten cyklus se spohybní a my začneme si strašně vážit čmeláků, syslů, komárů, veverek, všeho prostě, co tady je, vody, stromů, protože bez stromů si nenadechneme, no a jsme v perfektní harmonii a jsme tam, kde končí tajemství a smysl života. Tak, to byl hlubší deep talk než Deepak Chopra a děkujeme za pozornost. Dozadili jste se mnohé a... Tak jako, já ještě musím dodat, v životě jsem netušil, že budu z pořadu s Kamilem Filou a budu si s ním tak krásně a do hloubky povídat a ještě dokonce do určitý míry harmonicky a jsem z toho strašně mile překvapen a potěšen. Ano, já jsem harmonie sama. Děkuji. To, ano.